Hola, lidstvo. Je středa 27. září 2023 a dneska speciální pochoutka pro všechny. Ano. Představte si. Last Train Home. Z vůle developerů Ashborn Games. Presácká verze. Testovací verze. Kterou si dneska budeme moct odprezentovat. Hra obsahuje celou jednu kapitolu, několik vedlejších questů a podobné dobrůčky. Takže do toho rovnou skočíme. Můj mozin je připraven. Moje dělnická čepička taky. A jdeme vyhrávat za bílý. A to můžu v případě téhle hry říct, protože je to historicky správně. I když se to nestalo. No, ale můžeme k tomu aspoň přispět. Mimochodem, existuje důvod, proč jsem pouštěl Bedřicha Smetanu a jeho Vltavu, protože až uslyšíte hudbu v hlavního menu, něco vám to bude připomínat. Chvíli, loadíme in. Obraz, prosím. Jsme tam. Velká válka skončila. Jediné, co chceme, je vrátit se domů. Do nové republiky, která se zrodila v srdci Evropy. Jenže trčíme tady, protože sílící občanská válka blokuje přímou cestu na západ. Jediná cesta ven vede na východ přes území, o které bojuje Rudá a Bílá armáda. Musíme přejet Sibiř v obrněném vlaku a pak bezpečně doplout domů lodí. Navy Strong. Je to naše jediná šance, jak tuto dlouhou cestu přežít. Možná to bude náš poslední vlak domů. Beginner. Je to stejně zajímavé u malýho, jak si on nejlíp pamatuju z Hidden and Dangerous 2, jako dabéra českýho. Takže, Beginner. Skromné menu na tomto sympatickém engineu. Also train engine, protože můžem. Sorry, já jsem řekl malý, Karel malý je kamarád, Karel Dobrý. Tak. Který právě, myslím, že daboval pár postav v Hidden and Dangerous 2. Naposled, jako v nějaký hře. Pokud tam nějaký vedlejšáky v tisíci dalších. Možná v Kingdom Come. Každopádně. Natankujeme to naplno. Schovávat mrtvá těla? Ne. A... Jasně, vracení palby zapneme. Obtížnostní nastavení. Podle adaptace samotné hry. Grafiku natankujem. Už je. A jak můžete slyšet, hlavní téma v menu je silně inspirováno Vltavou, takže... Výtečně. Takže dneska předáme těm vývojářům feedback, aby hra, až vyjde, což bude brzy, byla co nejlepší. A nemuseli jsme žadonit o peče. Mrkneme rychlosti do encyklopedie. Jo, typy vagónu, co můžete mít na orlíku. Yep. Typy lokomotiv. Grandpa Hound a Towing Bull. OK. Vozidla. Obrněný auto. 76 dvojka polní dělo, polní houfnice, jajdyk Maxim, jajdyk, Mark dvojka, Renault, FTčko, pan nákladňáček, vojáci, Rudá armáda bude mít nějaký složení, enemigos a legionáři. Jsou tady jednotlivě podle jméno stají, ale Štefánika ani Gajdu jsem tady nenašel, takže budeme vlastně jakoby vlastní detaše. Ale je jich tady a lot.
Let's not go that way. Tak, bojové role jsou grenadýr, kulometák, ale ne šošat! Zdravotník. Muazin! Scout z Enfield... Enfieldomozin, Kazin Roman. Pak tady máte posádku vlaku, což jsou kuchaři, doktoři, inženýři nebo prostě strojníci a dělníci. Dělnice, soudruzi. Tak. Samotný charakter traity, to se prostě doučíme během hry. A charaktery mohou mít přesvědčení. Komouš, monarchista, nacionalista a papál. Pak tady můžou být přímo povahy, impulzivní idiot. Má pouze dvě inteligence. Hodnota inteligence nemůže přerůst hodnotu 2. Těch joků, co bych mohl teďka udělat. Tak a vybavení, konečně, hračky, takže revolver na Gant. It sucks, it really sucks. Parabellum, čili Luger P8, yes. Mauser C96, yes. Muazin! S bajonetem samozřejmě. Arisakat vzor 38, yes. Fedorov, cool. Hohoho, nefunguje v žádném případě. Madsen, kdykoliv upřednostňuju tohle nad šošatem. Stejně tak Lilith. Springfield tady bude, short verze. Prostě 1903A1. Karabiner, Mauser. Mark 1, Enfield, jsem to říkal, že tady bude. Lee Enfield, Mark 1. Steyr-Mannlicher 1895, ostřelovací. Gewehr, ostřelovací. A Pattern 14, Enfield ještě tady je, nebo takzvaný americký Enfield. A vy, co neznáte historii vůbec, co by Arisaka dělala v Rusku, asi nevíte o tom, že v 19. století, co v 19. století, byla jistá ruso-japonská válka a Rusové těch Arisak měli opravdu hodně. Nejenom vzor 38, ale i ta její alterace byla v Rusku i v první světové válce dostupná. V Tannenbergu ji můžete mít. 1905, no. Ale ono, jak si se s Japoncema nestřetli jenom jednou. A pak tady máme lore. A veškerý lore je zamknutý. Takže myslím, že nemá cenu to protahovat. Je nás tady samozřejmě bohatě, protože hrajeme českou hru o českých lidech. Strong. Slováci, nebojte, je tady i slovenský dubbing. Jestli jste si v options všimli, tak audio nastavení mám na imersivní. Můžete mít nastavení v němčině, v angličtině, v francouzštině, ale imersivní je česko-slovensko-ruský dubbing. Čili z místa. Let's start new journey. Tak, show guide, co to je? Jo, takže tutoriál to bude mít aktivní už během hraní a obtížnost teda. Necháme takzvanou výchozí. A autopauza, takže já budu třískat do mezerníku, jak jen to nebude. Mám takové tušení, že pauza je mezerník, ale hej. A prej se může obtížnost změnit kdykoliv. Uvidíme. Let us begin. Bí bolševika! Místo výchozí obtížnost, východní obtížnost! Pražte ho někdo, pražte ho někdo! The puns! Join me. They're not going to stop, man. Better dead than red. Já to si budu říkat vždycky, když mi začne umírat personál. Geladen, geladen. Volume jsem dal na 100, protože mám audio ducking, tak by to mělo fungovat dobře. Mozin hungry! Můj Mozin je 1914, takže by teoreticky byl dokonce pro tuhle tu hru LH. Gimme. Ano. Pak je tady sníky, běloši postanu. Takhle to nefunguje!
Proč je to moje nejdelší puška? Press any tlačítko. Šipka. Šipka funguje. Během velké války, které se později začalo říkat první světová válka, měla Československá legie za úkol bojovat jménem Ruska výměnou za podporu nezávislé Československé republiky. Válka si však vyžádala nesmírné ztráty na životech a hospodářský kolaps v Rusku, což zažehlo revoluci, která sesadila cara a přerostla v krvavou občanskou válku. Bolševici založili rudou armádu, aby upevnili moc a vládu nad sjednoceným Ruskem, zatímco bílá armáda vznikla proto, aby se rudým postavila. Československá legie byla nyní ve velmi ošemetné pozici. Ozbrojená jednotka v cizí zemi, bez jasné příslušnosti k rudým či bílým. Západní hranice Ruska navíc stále ovládaly mocnosti, které založení Československa bránily. Československá prozatímní vláda proto legionářům nařídila, aby zůstali neutrální a vydali se na východ do Vladivostoku, kde se měli nalodit a plout zpátky. Neutralita končí za 5, 4. Transsibirskou magistrálu se však legie zapletla do ozbrojených střetů, které měly dopad na běh ruské občanské války. Nyní nás čeká příběh hry Last Train Home, fiktivního díla inspirovaného zápisky geniálního člena Československé legie a opravdového historického pramene. Příběh začíná u ambiciózního kapitána pod vedením majora Gazdíka, který vede poslední jednotku československých legionářů, která jede obrněným vlakem do Vladivostoku. Orlík Zeit! A dáme si další loading. A máme autosave. Pravo nahoře, Alfabil, toto nereprezentuje konečnou kvalitu. Ano, to víme. Bohužel žijeme v době intergalaktických lumíků, kteří k nám plují z lumíkverza a nedokážou pochopit, že hry, co ještě nevyšly, nejsou hotový. Dokonce spousta her, které vycházejí, nejsou hotový. Zdravíme Starfield. Hlavu hore, kapitán. Treba zkontrolovat vlak a můžeme vyrazit. A je to tady! Musím, ako sa chválite, že budete lepší major ako já. Nuž, uvidíme, ako vám půjde velenie. Vezmite si čatu a vyrazte obchodovat s miestným linárom, zatiaľčo zvyšok legionárov bude strážiť vlak. We come in peace! Bože, velí mi Slovák, co s tím budu dělat? No nic, vezmu majné grupe. Co máme? Snoopy? Rifle? Ne, kulomet... Máme šo shotgun rakucí! Počúvam. A počúvam já! Můj ostrostřelko je? Připravenější už nebudu. Maximilian Dráp. Vydrápe nás. A Mozin Boy. Připraven, pane. A máme sestru. Čekám. Ano? Čekej, vezmeme to při... Jo, jasně, ale... při box selectu. Je poslední vybraný. Ano. Připraven. Ty vole, rychlost. A ano, mezerníkem je pauza, hádejte, co tady je. Nie. Hidden and Dangerous style zadávání komandů. Rozumím. Tak. Poslouchám. Ano, vyrážám. Vyrážám. Takže overview mission HUD, jasně camera controls, unit selection. Jo, já jsem přeskočil už hodně po tutoriálu tím, že jsem to začal ovládat. Každopádně control groupy fungujou. Control groupy hra nemá, když jsem je označil jako jedničku, proč je nemůžu vybírat jako jedničku? Peřinku? Kontroly. No to má i quick save na F5, Management. Jo, to vybírá čugalu. Tím pádem, jak vybírám kontrol grupy vojáků. Taky. A to asi ještě zamčený, no. Máme tady cover systém, OK. Funkčnější než Man of Waru, jak se zdá? To nie je dobré. Rychle! Idem na pozíciu. A nie, oni vypalili. Mlyny jsou zničené. Naštěstí to vyzerá, že tu nebol nikto, kto by sa mohol zranit. Unáhlejte se a pozbierajte vrecia so zásobami potravín skôr, než tiež zhoria. Time mission, gather food. Doktor Loot All opět zasahuje. Lootujeme jídlo. A máte lepidlo, protože Bethesda hry nepotřebují lepidlo. Ne, anglickou klávesnici už jsem přepnul. Blíží se zima.
Kto so zdravým rozumom by podpálil mlyn? Musíme sa porozprávať s mlynárom. Statok nie je ďaleko. To je lepšia Poďme. Možnosť, áno. Tak, ale pokradli sme žrádla. Zaujímam pozíciu. F5-kovej quicksave, on je zamknutý i quicksave, to bude tím, že tohle je tutoriál. Na cestě. Každopádně loot! Kryjem sa. Tak, tohle je light cover, heavy cover, jasně vyplněný štít je heavy cover, nevyplněný štít je light cover, simple ass. Tu boda? Čo to je, krmelec nebo sranec? A tu statek, no hádejte čo? Těž horia! Vyrážam. Těž v plamenách. Myslíte, že je to mlynářův dům? Ak je tam někdo naživé, je našou povinnosťou pokúsiť sa mu pomôcť. Pomôcť. Pre jaký sú ich přesvědčí? Já sa si můžu podívat, co? Maximilian Drap je. Je. Dobře, mi jeho profil. Vojín, rozvědčík, má Steiermannliche rozstřelovačku. Má orlý zrak, jasně, a... Jejich politický přesvědčení tady asi úplně nejsou vypsaný. Bedřich má Muazín. Počúvám. Tonda má ho, useless a Čekám. Zistra dostala na Gant. Všechno ostatní too heavy for woman. To se rozvíme potom. Rozkazu. Nebojte, k dialogům přijdem. Rozumím, jako by se stalo. Otvor. Něco tam leží. Chci jste zabít i mě? Babuška, pozdrav. Jsme československý legionáři na cestě do Vladivostoku. Chceli jsme nakoupit zásoby vo vašom mlyně, ale keď jsme přišli, bol v plameňoch. Kto to urobil? Bolševic. Dožadovali se, abychom jim předali zásoby na zimu jménem Lenina. Můj syn odmítl. Musíme živit rodinu, říkal. A tak ho zabili. A děti taky. Ty vojáci jste všichni stejní. Umíte jenom zabíjet. Jděte pryč. If the money's good. Umřít v pokoji. Jestli bolševici chtěli jídlo, proč nechali ty pytle schořet spolu s mlýnem? O jedlo vůbec nešlo. Tak to dopadá, keď odmětněte spolupracovat s Červenou armádou. A nebylo to naposled, co to udělali. Červený, který zapálili tuto farmu, se nesmí dozvědět, že jsme tu. Ale nesmíme riskovat vlak. Najdite si dobré miesto a preskúmajte kolaje pred nami. Ak je tam nejaký problém, aspoň budeme pripravení. Ano, pane. Môže byť násilí? Dle rozkazu. Tady je čumy plac. Moudrá volba. A Češi evidentně zmatení, že Slováci říkají červená armáda místo ruda. Ano, Slováci říkají červená místo ruda. Do prdele, to jste se nikdo... Jo, já jsem... Pošlite někoho... Snad kurva nejsem jediný, kdo se v Československu narodil. Nika. Hněď kapitán. Slováci rudou neznají. Ne, mají Čaputovou, ta je rudá jak prdel. Hledám kryt. Je jenom skauta, dobré. Vaše rozkazy, zaujímám pozici. Kukaj! To červený zabili rodinu tej mlinárky a všetko spálili. Zaslouží asi smrť. Pohoď. Maj Madsen! Červená armáda sa bude zodpovedať za zločiny proti svojim krajanom. Ale nie nám. Stále sme na ruskom území a čaká nás dlhá cesta domov. Nechceme si robiť nepriateľov. Nemluvie o tom, že diplomatické incidenty by mohli ohroziť naši novou republiku. My? Diplomatické incidenty? Nikdy! Možno cestou nájdeme ďalšie zásoby. Tady by bylo fajn, kdyby byl choice option, morální, v rámci singleplayeru, protože to je singleplayerová hra. Nechat je jít, nebo... Slouchám. Ambush fuckery. No Čaputová je právě červená. Naši vojaci už dlho neviděli žiadnu akciu. Čo keby jsme si urobili strelecké cvičenie zo strašia? Ano, protože babuška není dostatečně rozrušená od napadení svého statku, taky budeme ještě před vrátkama strieľať. A prečo nie? Najebte to tam! Musíme hlídat munici v této hře? Zaměřuju. To nie sú strašiaky. To sú vypchaté čarodejnice. Pozor na Babu Jagu. Matku všech čarodejnic. Bachare, buďte John Wick svým. Viac strieľania. No je odstrelili, ale kurva. Kde jsou další?
loot! Vypáčím. Vypáčím, prosím tě. Vaše rozkazy... Maxíku, tohleto je pytel, to nemusíš páčit. Rozumím. Já to vypáčím, pytel. Ano. Hovno, jak jsme ve Warcraftu říkali. Mám pozici. Zaujímám pozici. Takže tu druhý... Ne, to je loot. Snad to bude stát za to. Když počká, ty strašáky, tu byl jeden. Tak je to special super vedlejší objective, postřílet všechny strašáky. Dobře, kde jsou další políčka, kde by mohli být strašáci? Kurňa, ten Fog of War, když padne, tak není vůbec nic vědět. Tady jeden, tady druhý. OK. Můžeme mát melee charge, schválně. Kdo z vás má ten Monzin? Béďa. Rozumím. Tak, máš bajonet na? Máš bajonet, tak schválně. Silent mode, stop, move, rotate. Bajonet charge! Jdeme! Ano! Pane, nepochopil zadání, soudruh! Utočím. Vedle. Ale neříkejte, že tahle hra na mě bude používat XCOM. Ne, počkat, jdeme střílet šošatem. Schválně, jestli mine. Pane. Schválně, jestli se zasekne. Tak, první problém. Tož kurva, ako mu rieknu, aby zalehol. A tak silent mode je. To bude jenom kradmá chůze. Jasně, rozlož si kulomet. Rozkládá kulomet. Aha, my neumíme na zem? Postarám se o to. Tu máš, Baba Yaga. Radši jednotlivkou. Rozhodně nie. Áno. Som na cestě. Vaše rozkazy, pan. Áno, pane. Tak, ku vlaku. Baba Yaga nemá na... Má nebo nemá Pit Viper? To není jednotlivka, zasech se mu! Já to zní jako šošat. Rozumí legionáři. Nikde nikoho nenecháme. Priveďte sem celou čatu, než dáte rozkaz na odchod. Ať jsme všichni. Čtyři jsme boli. Tady ty chujníky. Připraven. Ne. OK, tenhle není členem mýho družstva, pokusím se mu velit. Čekám na rozkazy. Určitě ne. To nemůžu, pane. To nejde. Ne. A co tenhle? Poslouchám, pane. On má stejný hlas, no tak, valíme. Je to dobrý Uno Reverse Card, že ten překlad je jenom v mluveném slově, ale text je v angličtině zatím. Tak Victory, nějaké XP. Úkoly splněny všechny dostupné, o těch bylo na to, jak to bylo krátký. A zhodnocení, získali jsme 30 nom, 50 hadre, babušku nasrali. No budiš. A teď začínáme tou FTL částí, čili Management Chugali. Orlík Building, to zní jak v Acheron. Ne, určitě ne, nemůžu, pane. Ten parní lokomotiv mimochodem nikdy neexistoval ani v Česku, ani v Rusku. Co je v selekci možných vlaků, jo? Vypadá to, že historická přesnost půjde v některých místech do prdele tady, no. Hejže. Pa. A tohle bez divingu. Urobil jsem dobré. A Kopecký má výhrady, že jsme ty rudochy nechali ujít. No, byly by výhrady. Každopádně, woman říká Plznovor. Situace se takto vyhrotila, protože Maximilian Dráp je inteligentní, takže jeho inteligentní poznámka je. Samozřejmě, co se stane, když se jim ve skutečnosti postavíme? Já mám možnosti. Musíme být neutrální, potřebujeme rozkazy. Ale pomysleme snad na ty důsledky, kdyby jsme je
načapali během zabíjení civilistů. Já a přesně tak. Řekli by, že by to udělali Čechoslováci. A hnedka tady oprava. Lokomotiva je uložena v Národním technickém muzeu řada 354. So you lied to me. Tak jdeme na Moskvu. OK. A jdeme vyzvednout Langera. Toho hraje Karel Dobrý. Myslím. Let's go. A mě se že tato část není dubovaná. Asi nebyl budget na herce. No, big sad. Použijeme AIčko. Doplněk. Civilisti zabíjeli všechny strany. Kolčák si v ničem nezadal v krutosti s bolševiky, takže jich dost možná hodně chudých rolníků skutečně podporovalo Rudé. Takže v podstatě dělal vibe checky. Tak. Jdeme do Suchyniči. Prosím. Herní mapa, vítejte v Mountain Bladeu. Můžu pauzovat? Ano, můžu. Pokud najdete bod zájmu, musíte si sestavit družstva. Ok, já si sestavím družstvo. Soldaten? Počkej. Máme 13 mužů v infantrikáru. Jo, už máme 13 ze 14. Wait, what? Tohle matematicky nesedí. Jo, to je vagón 2. Pozri na vagon 1. Tak, vagon 1. A. Josef Kinský, Vít Kuklík, Johan Kocourek, Drevo Kocur, David Rozprým, Gustav Beran, Roman Palacký, Anna Davidová, Viktor Severa, Prokop Sisel, Maximilian Dráb, náš kulometník, Bedřich Kopecký a Josef Mejzlík. OK, how do I build družstvo? Soldier overview, soldier details. Jo, tohle to je kompletní rejstřík momentálně aktivních legioborců. Takzvaný Orlík vagon zde, posádka 6. Tak 6 vojáků nemá čo robit na samotnom vlaku. Jo, tady už můžeme si přečíst, jak jsou na tom ty, co jsme měli. Takže naše družstvo. Tonda Kůra. To je náš kulometák. Je to možný? Je. Oh! Chamtivý hazardní záporák. Katolík. Umělec. Nebo řemeslník v tomhle případě. Herbalista. A lehce nakažitelný běžnými nemoci. Dále. Bedřich Kopecký. Vojín. Velmi efektivní, pracovitý, nacionalista, úctivý, velmi soustředěný a má silnou sílu vůle. A dostává dobře najíst. Dále, Pepa Mejzlík je pomstychtivý, to se hodí. Je to granátník, nacionalista, močka, minus jedna fitness a nešikovný, minus jedna obratnost. Oh no! Chamtivý katolik? Není to spíš žid? No já jsem řekl katolik, ale ono vlastně denominace náboženství tady není. Že by Antonín Kůra byl chamtivý žid? Bio. Prodal svoji pušku za pár kusů ingredient. Je to žid. On prodal pušku během války, aby si mohl uvařit! Tak, co ten Pepa? Jo, Pepa je pomstychtivej, tak. Magda Zámecká. Vtipálek! Monarchista. Charizmatická, ale močka. To je dobrý, mozin nedostaneš, budeš mít na gant jenom. Rakouské body. Co Max Dráb? Bezmilostný. Jo, to je náš sniper vlastně. Monarchista, inteligentní, lovec a samozřejmě ostrozrakej. Women aren't funny! Pst, pst. Ano, vzpomněl jsem se na tu scénu z Batmana.
Takže náš sniper je absolutně ruthless vrah. Agent 47. 1847. Tak, a co si sel? Prokop... Máme Cigorku. Charakter. Je lojální. Vždy se na něj můžeme spolehnout. Monarchista. Soustředěný a... Trošku pomalejší. Minus jedna inteligence. On má druhou nejnižší možnou inteligenci. Dick more vlak. Dobře. Je to je náš současný squad, jo? Na vlaku je prostě worker. Každopádně, kde je ten teda squad? Jo, squad overview tady. Create a new squad, tak. Postavíme družstvo. Po desetích to můžu dát, takže. Velet tomu bude náš GigaChat. Max Drap. To musím drag and drop, nebo jak to funguje? A nebyl to deploy, there must be at least 3 combat ready soldiers. No tak. Max Drap, Snoop. Tak. Kulometák Kůra. Střelec Béďa. Granátík Pepa. Sestra Magda. Tak. Squad ready. Tak jsou uložený, ano. Družstvo 1. Můžeme přeměňovat? Nemůžeme přeměňovat, to je prostě družstvo 1. Max Haas. Nejnižší inteligence, nechce s náma debatovat. Jo, to nízce inteligentní lidi říkají. Já můžu zazumovat, počkat. Jo, to je... teď se to trošku šitlo. Optimalizace útočí. Couvám. To se hře vůbec nelíbilo. OK, pokračujeme. Hoga čaka. Jo. Co vteřina to minuta, jedeme GTAčkový pravidla v čase, rozumím. Až dorazíme do Suchniči, tak tam máme potenciální hostility, ale je tam... Je tam mise, družstvo o velikosti 5, to splňuju. Můžeme získat novýho vojáka, expy, palivo, hadry a jídlo. Všechno to prosím! Jeden voják nemá co dělat. Dík nemá co dělat. To je otázka. No soldiers who meet requirements. Nesplňuje požadavky vstupu do mého družstva. Jejda Nanky. Nemá čo krást. Vazme tu. Čugala zastavuje! No. Blokuje nás druhý vlak! A všichni na nás mířej, výborně. A jde proti nám rudej důstojník, výborně. Adam Morozov. Zdravstvujte, legionáři. Som Adam Morozov. Kdo velí vaši jednotce? Pepa! Ne, vyleze gazdík. Asi gazdík nás vede, of course. Že něco je čudné, gazdík říká. Kdo jste generál? A sakra, nepoznali jsme jeho hodnost, ono. To jsou ty zodpovědní za to vražděníčko. Má pro nás kšeft, it is a lie. Aha, odezdejte svoje zbraně a nechám vás bezpečně projet celým Ruskem. That sounds like a lie, general. Gazdík Zero Chill, jasně. Sebereš nám zbraně, podpalíš nám vlak a naštětila taky. A prej nejsme první, kdo tak to udělej. Molon Labez mrde! Střílej nebo nás nech jet! Tyhle gazdík má Zero Chill! Střílej či nich! Tak, tichá trapná chvilka. A nechal nás jet.
A najednou se stalo nějaké fakery. Tadadadá! Ok, squad one ready! Nemůžeme nikoho přát, nemůžem, není co krást. Jsme lehce odpočatí. Kosič dorazil. Tak, ok, není co řešit. Begin! Real time tactics! Gazdík Big Dick Energy. Něco mi říká, že proti nám bude přesila, protože tak rudý armády fungujou. Ať je ruská, čínská nebo korejská, vždycky je jí zbytečně hodně. Něco je zlé. Jo. Je tu příliš ticho. Vyrazte, ale majte oči aj uši na stopkách. Tak jdeme hrát komandos, bratře. Ano. Kulometný muž zde. Rozkladám. Mier mi tam, chujo. Ne, to asi ne, pane. Řekni. Podívám se. Mluv trochu pomalej a začneme se vracet v čase. No tam. Rozkazy? Ne. Doktorová 7, střelec a granátník, skautíte, borci. Jste skupina 2. Připravený. A už mi fungují kontrol grupy. Počúvám. Jo, tak a tím pádem i quick save. Jo, jo, jenom ten tutoriál to nepodporoval, zde? Takže. Hned tam budu. Borci, skautíme. Ajaj, tu pojebali, skoro jich porubali. Civilisten. Ne, nemám kulometra darem, mám šošat. Nemnoho životů zhaslo právě kvůli tomu, že si mysleli, že šošat je kulomet. Najednou zjistili, že to je opakovací puška z extra kroky. Zdravotní vybavení. Červený nechali pár dědinčanů nažive. Myslím, že potřebují pomoc. Rozkaz, postarám se o to. Ale, nová zdravotní sestra. Pravena. Ano. Ok, grupa jedna vpřed. Ako rozkážete, pane. Vaše rozkazy, pane. Zaujímám pozíciu. Jak to mám udělat? Heal the civilist. Budeš žít. Posluch, samozřejmě. Budeš žít, v závorce optional. Takája marloka. Líbí se mi ta Adriánka. Yes, totálně nejsme Francouzi. Vaše rozkaz, idem na pozíciu. Jsme československý legionáři na cestě do Vladivostoku. Můžete nám povedat, co se tu stalo? Rudá armáda si přišla pro rekruty a zásoby. Řekli jsme jim, ať jdou pryč, ale oni se jen smáli a sebrali nám všechno, co chtěli. Každého, kdo se jim postavil, zabili. Viděli jsme nákladňáky plné dělostřelecké munice, jak jedou k řece. Bydlí tam moje... Bum! Jsem strachy bez sebe. Pomozte mi, prosím. Bum! Šli jsme nakoupit zásoby. Nie sa zapliesť do ruských záležitostí. Ale... Červený... Na rozdíl od dneška, co? Už skôr a očividne tu nechystajú nič dobré. Vlak prostě nemůžeme riskovat. Takže musíme jí zjistit, co se tu děje. Vyzerá to, že ten most sabotovali. Budeme ho muset opravit, aby jsme se dostali ďalej. Nástroje a materiály najdete v nedalekém táboře. Přímo tamhle. Taktix. Budeme robit zlo. Počúvám. Ano, tak, pane. Grupa k sobě. Se o to, pane. Nahrabat medical kit. To můžeme vylutovat, vylutujme. Takhle alt zobrazuje třeba, co sbírat ní. Tak, přečteme objectives. The cloth thick. Tak. Acquire the repair kit. Rozumím. Dobře, počúváme. Samozřejmě. Nasosáme opravářské náčiní. Vidím už tu. The communisten! Oni jdou sem. Oni jdou sem. Připravený. Kryjem se. Pane kulomeď. Tuto. Uzamkněte nám tuto oblast, ty mi to nabonzuj. No fakt, že jdu sem. To nepotěší, co to je zač? Ty vole, drifter. To jsou v milice z přesvědčení. To jsou začínající bolševici. Bolšamatéři, bolšatéři. Ještě kousek, chlapci. Ještě kousek. Vaše rozkazy, pane? Ještě kousek. Ano, pane, provedu. Bum, oni jsou regulovaný. Blep. Žádných dalších... Se složili jak transka, ty vole, pod zásahem LPV okvéru. Ty vole, náš šošat se ani jednou nezasek.
Reloadování neřešíme, náboje neřešíme. A řešíme. Co to znamená 8? Oh, 16 teďka v zásobníku, 2 rezervní a 184, 23 na vlaku, chápu to správně? Připrav, vyrážám. Tož jdem. Pane. Vaše rozkazy, pane. Trošku se nám tady vysýpali Ivani. Rozumím. Bolt Action Shawshat versus Belfet Mozin. Tak, cover strong, tak. Idem na pozíciu. Nepotřebujeme heal, totálně jsme je dosrali. Embušnuli jsme je. Byli to bolševičata. Nepřítel podle všeho zaujímá dobrou obranou pozici v plném krytu. Bez dlouhého dostřelu či granátů budeme muset na jejich pozici vtrhnout. Cože, máme ho bajonetnout? To není bezpečný. Dovolte mi oponovat tomuto návrhu. Woman, pane Mejzlík. Granát! Što to bylo? Jej! Rozumím! Vypadá to, že jsme v suchu. Ale on teče! Jdu tam. Mejzlík čat v granátovrch. Oh, this is good. Identifikujte tělo, bratia. On všude. Ano, pane. On je. A zároveň není. To rudý mi jen hemží. Asi by bylo dobré zůstat v utajení, co možná nejdéle. Hlavně... A stealth training. ...milem vystřelit. Střelba není zrovna nenápadná. Ano. Nyní aktivujeme. Ta-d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 a. Ta-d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 a. Jdu do krytu. Šuš. Počkej, použijme Gigačeda, Gigačadu B, Gigačeda Béďu. Postarám se o to. Myslíte, že Gigačad Béďa má na to, aby byl novej Solid Snake? Naměřuju. Ne, nenaměřuj, zajebaj ho. Zajebaj ho. Rozumím. Da-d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 a. Odpočívaj v pokoji, soudruh. Odpočívaj v pokoji, soudruh. Měním pozici. Imagine, že máš bajonet a vezmeš ho pažbou. Čechoslovák stealth mode enabled. Ano. Čo bolí, to prebolí. A tu jsou rudí muži. A, čaktický pohledník. Čekám na rozkazy. Hledám kryt. Tak a vy všetky teďka, teraz půjďte do krytu. Ano, je to mezerník a je to naprosto úžasný, protože mi to připomíná Hidden and Dangerous. To jsou dvě věci, co mi dneska připomněly Hidden and Dangerous. Tak, drahý čete, granát, obecná palba, nebo charge? Tože soudruzi nemají tušeně, že celá družstvo za nima. Rozkazy? Obojí. Obojí. Pane! Dobré. Keď teraz máme tu hnusnú vec za sebou. To byl jiný charge. Aká zlá je situácia. Ty vole, nechceš Arisaku na ty banzai charge, ty vole. Holy shit. OK. Povídejte. Tohle nás může vyléčit, ale my nepotřebujeme, protože jsme kurva fucking giga. Takže, repair kit, joink. Našla jsem opravářskou sadu. Teď máme, co potřebujeme k opravě mostu. Tak. Co se děje? Kdo z vás má dělník skill? Jsem připravena. Čekám na rozkazy. Ty to chce asi nejlepší fitness. Což mají tady, vy někteří tady borci. Problém. Tož mi to správ... Ne. Už spravujem, kurva, Simbridge. Já znám kámoša, ty jsi ze starého Smolovca. Měli bychom ji obsadit, abychom měli lepší přehled o okolí.
Watchtower říkáš? Dneska to musí být dobrý. Dle rozkazu. Roluješ to R víc než Finové, vole. Kam? Postarám se o to. Každopádně všichni absolutně nezranění, protože bolše aim whack. Poslouchám. Už... Dobrý měješ. Tak, Snoopy. Kde seš? Kde máme Snoopyho? Tady. Vaše. Ano, pane. Nějaké bolše? Něsu bolše. To nejde. Ale jde. Rozumím. Ty vole, Bethesda dialog, to nejde. A zkusil si to? Už to jde. Už jsi tam vlez? Jo, my to musíme capturenout. Hou, tam je... Ja pierdole, náša vlajka legionářská. Je to polská vlajka z extra kroky. Vidím nepřítele. To jsou určitě ty nákladňáky, které prevážejí dělostraleckou muníciu. Snopens, a good job, mate. Neexistuje nič, čo by nezastavil granát. Hlavně nesmí... Nelíbí se mi, už jsem hodil jeden, prečo nemůžu hodit další? A můžu na to teda vylézt do jebala? No ne, nemůž... Taková ideální nastřílení a oni mi ani nenechají, ty vole. 0 z 10 ti nekoupím. Ano. Ne! Už jdu. Hledám kryt. Kumitank to projebal proti čínským bolševikům s větším počtem vojáků a s lepší výzbrojí. To zní jako inkompetentní velení. Ano. Moudr... Ne, to asi ne, pane. Prosím, nemluv tak pomalu. Umřu. Takže my teďka děláme super fucky věc. Zadám kryt. Poslouchám. Ty vole, jak je to úplně o milimetr, Rozkaz. Rozumím. Tak granátový muž? Čekám. Máme dvě zdravotní sestry, co úplně nevychádza jako. Jdu do krytu. Tak. Soudruh bajonetný? Hledám kryt. Bagnesty nasadza? Ne, hra ještě není v prodeji, tohleto je pro... Ano? Lidi, co... Myslíte? ...z hru zanalizují a krom toho, že teda optimalizace je trošku fucky, se mi to zatím hraje skvěle. Jsem zvědavý, jestli vyloženě narazím na něco, co není. Jsou. Tak, ako dohodíš? Na, nech si to! Davaj, suka! Tak, vůbec si mě nevšímejte, chlapci. Jdu do krytu. Plop. Je čistá. Dobře. Jistá výhrada k AIčku. Oni tam ještě stojí. Co zjistíme, co by nás mohlo čekat na druhé straně? Nemá někdo dalekohled? Poslouchám. Jo, protože to jsou naši. Ano. Já jsem měl použít tohodle. Se o to. Ano? Družstvo se rozrostlo. A máme tady supplies. Dávaj granáta. Už jdu. Poslouchám. I'm coming. Tak. Rozvědka za mostem. Už jdu. Komandos a Hidden and Dangerous dohromady. Ano. Rozumím. To už je leaf zóna, tuto? Aj! Vaše, kryjem se. A on se kulomet. Já vím, proč je to udělení, že se nehejbe po rozložení, ale... Možná, když je oblast úplně čistá, by mohl. Já tohleto... Tohle je naše čehun, věž. Strong. Vezmem dalekohled. Ano. Hovna. A kuk. Podívám se, co tam... Ojojoj! Tady nějaká revoluce. Vědí, že jsme tady. Přijdou si pro nás. A to je ten zmrt. Kulomet a dáme jim co proto. Jsem tu. Zaujímám pozíciu. Takže... Počúvám. Teďka uděláme ten ambush, co jsem udělal předtím, akorát pozici. For real. Tak, počkat. Zaujímám pozici. Vaše rozkazy, pane. A, kulomet. Půjde. Rozkazy? Smilování nad každým, kdo si myslí, že šošat je kulomet. Braňte se! Moudrá volba. Moudrá volba. Ale kam čumíš? Rotato potato. Jak to by se stalo? Skryjem se.
Tak a ještě tam hodíme granáta pro maximální lolísek. Hledám kryt. Hej, kuci! Takový lámač hadrovej. Proti nám šli poté, co viděli, jak to jejich kámoši koupili na mostě. Takže povoláme dělostralecký útok a postaráme se, aby ty haj... Násilí? Ano. Orlík time! Bij bolševika! Aha, ako to búcha. Ako to búcha, no tak to búcha. Prišli Feldkanon. Zásoby na cestu. Vezmeme jich. Ale ne, my jsme způsobili, že tady je ještě víc, Rudo. Se mi velmi brat nechce. Červený jich určitě ukradli tým dědinčanům. Vesničané jsou mrtví. A jestli se nepohneme, budeme mrtví i my. Vaše rozkazy. Už tu. Ano. Ano. Hovna. Hovňostroj. Já jsem se dosral. To neřekl žádný z mých charakterů. Každopádně jdeme doloupit, co rozloupili, protože loupení je... Tak já to vypáčím. Sériové loupení v časovém prostoru. Klik, klik. Klik. To bude stát za to. Klik, no tak jestli tam budou keksíky. Tak. Látky můžeme použít na uniformy a deky. Pojedeme do srdca Sibíry a... Zima se blíží. Winter's coming. Čujte. Winter's coming. To je uhlie. Skvělé. Palivo je ta nejcennější surovina na... Já když přijde Mikuláš, to je uhlie. Našej cestě. Nie je naša nejcennější surovina jedlo? Ovšem. V dalším depu bychom si měli koupit lokomotivu, která jezdí na borůvky. A možná bychom mohli pálit borůvky, abychom se ve vlaku přes Sibiř zahřáli. Počúvám, už idem. To je uhlie, ale čo náš granátný hrdina? On dostal ránu. Ne, to je suplementál. Tak schválně, zkusíme ho hýlnout, co nás to bude stát. Je to jen škrábnutí. No je. Tak. Tak, naplácaj mu tam hlínu a je to. Ano. Zaujímám pozici. Tak find ammo. My nemáme munici? To nejde. Postarám se o to. Tak hledej, šmudlo. Tohle je exit. Nábyli, že náboje budou tady, ne? Že my jsme je oblafli. Hledám kryt. To škůrně? Bude kde jinde? Dobře, jdu tam. Vaše rozkazy, pane. Vyrážám. Pane kůra, neviděl jste náboje? Že já kurva ne. Jsem na cestě. Rozumím. Nevidím náboje, nevidím náboje. Nevidím. A! Snáď to bude stát. 54R, davaj. Mozin papání. Do budov to vypadá, že se vejít nedá, alespoň ne do těhlech. Ten, kdo tady nechal všechnu tu munici, musí být velmi zdatný s bajonetem. No. Keď mi v guľomete dvojde munícia, je to len bremeno. Jedno... Máš šošat! ...volá delostrelecký útok. Máš šošat! To není tvoj jediný problém. Áno, pane. Ten, kdo má pušku, ten střílí. Ten, co nemá pušku, jde s ním. Ne, já se dobře, toho s ním. No, víte, co mě teďka hrozně mrzí, že žádný z Čechů můžeme mluvit teď jak Ashborn Games, se nerozhodli udělat hru jako je Iron Harvest. Což je tradiční RTS, že jo, tohle je Commandos style hra. Rozumím. Protože vidíte, že na to máme jako země. Jdem na pozici. Když to je puj z Brna. Kdo má šušat, má peška, tak. Bonusoví vojáci zdrhli jako první, díky. A máme hotovku. Je, Makarena. Tak, můžeme přidělit medaile. Granátový čad. Kolik smím? 3. Ostřelovací čad a kulometný čad. Ne, počkat, kulometný čad to má easy. Bajonetový gigačad. A co dělají vlastně medaile? Asi XP bonus.
It is what it is. Tak, a co nám dává level up? Promoted! Ano, zahráno na 100%. Pohrabali jsme 3 zdravoťáky, 1 grá, 158, 54 RK. Pistolová municitivu je Dona Gantu, no blě. Čoudy? Uspávací flašky. Tak já nejde, taky funguje. A! Minen! Je nějaké těžké spotřebování? Nespotřebovali jsme údajně něco, což je divný, protože já jsem viděl, že střílíme. Leda, že ono to funguje asi tak, že to započítá spotřebu v misi, a když není deficit, tak to prostě jenom sníží plus. Není deficit. Stonks. Pejrážíme. Tak. A teďka řešíme konfrontaci s Morozovem. Co budeme robiť v Moskvě, no? No Langer tam řeší situaci. No. Bouře na horizontu. Valíme do Moskvy. Máme nové legionáře, co se k nám připojili. To byly asi ty, co jsme nám pozbírali. Alfred Kraus! Alžběta vy... Jo, to byla ta zdravotnice. A Dušan Hudeček. Granátník, dělník. Scout, dělník, zdravotnice, doktor. Máme novej Mannlicher, novej Nagant a novej Springfield. Pro granátníky. Oh. Prosím. OK, upgradujeme L Squad. To pak má pan Kraus. Je taky chamtivej. Je to chamtivej komunista! Lupič! Smolík! A debil! No je to komunista, to už jste mi ukázali tady. Oh no! Imagine moš... Bio. Alfred se nechtěl připojit do armády. Tady bude někdo diskriminovaný na palubě? Tak. Bětuša Vybíralová. Monarchista, pracovitá, hodná. Literally symbol chaosu z Elrika. Minus 15% kvalita práce. Heretik! Kdo řekne, že to je symbol z 40K, tak ho nakupu do prdele, protože 40K to ukradlo z Elrika. Děkuji pěkně, obligátní hlášení. Woman. Stačilo napsat, že to je blondýna. Dál, Dušan Hudeček. Agresivní monarchista, bijec a... loose cannon, neboli... Řekněme, že neumí ovládat svoje dávky. Což je zajímavé, protože je to granátník, takže... Že má opakovačku, ale... Prostě je trigger happy. A je to uhelný dělňas. Je to uhlíř. Dobře tedy, Dušan jde do družstva. Definitivně. Potřebujeme další zdravotní sestru. Necháme potřebujeme dalšího skauta? Ani ne. Odpočívaj na vlaku. Takže... Jo, Dušan dostal teda mozín. Můžu moc změnit zbraň? Můžu, ale nemáme, co bychom měnili. Granátníci mají defaultně Springfield. Střelci mají mozin s bajonetem, kulometáci mají šošat. Já bych hrozně rád Madsen. A ostřelovači mají Mannlicher. Ale v počtu je síla, bereme je všechny prostě, ale bacha na toho komouše. Tak, rank up, co můžeme z rank up? Bedřich Kopecký je nyní desátník, neboli Linskarpool, přidáme mu... Jeden atribut, dáme mu... Obratnost. Je to Rifleman level 2 a nyní se ho můžu přeučit na kulometáka. Tak mu dáme ještě fitness. Můžeme mu přidat roli.
Jo, tady to je. A. Jo, jasně, aby se mohl stát kulometákem, tak musí splnit nějaký podmínky, jasně. Čili nyní může být jak střelec s puškou, tak kulometák a na vlaku je dělňas. Neumí vařit, neumí zdravotnictví, neumí strojařinu a tak dále. OK, to je nice. Tenhle progression systém se mi páčí. Počkat, teďka jsem odklikal tutoriály, které by byly určitě dobrý, ale já se teďka věnuji jiný věci, takže... Když ho teďka mám na družstve, Béďa Kopeckej, tak ho můžu překliknout na kulometáka jak? Kde má ta rifle machine gunner? Jde o to, jestli máme nějaký kulomety navíc. To je celý problém. No, protože jestli nemáme druhý hohoho, tak může jít třeba do prdele s tím, že umí střílet s kulometem. No, nemůžu mu to přepnout. Je to zašedlý. Ale tu možnost má. Má multiklas, je tady multiklas, hrajeme dračák. Tak, a... Max Drab se vylevloval, což je náš snooper. Tomu by se hodilo být ještě chytřejší. A willpower, neboli síla vůle. Tak, máme jet do Moskvy. Tu Moskva. Zadáno. Určitě se něco stane při cestě. A Prokop Sisel stále nemá co dělat, protože je useless. Čím to bude? Ne, fakt, proč nemůžeme Sisla použít? No combat role. Nemá bojovou roli. Prokop nemá bojovou roli. Jak to? Protože to není voják, takže. Management Čugali aktivovat. Ve špitálu nepomůže. Jo, tohle se upgradeuje, ale hra ještě nevysvětluje jak. Tady je plno, v lokomotivě je jedno volné místo. Engineers Workers. Trojvůdce je Josef Kinský a nějaký výťaků klík, jak ten kopeček u nás. Tak. Ale nemáme na denní šichtu toho kulometáka tady. Prokope, máš arbeit. Tak, máme denního kulometáka, nemáme nočního kulometáka. My máme noční šichtu na kulomet, ale to nevadí. Hlavně, že máme kanon funkční. Kdo skládal ten soundtrack? Nepřipomíná mi to nikoho, koho bych znal. Karel Antonín to nebude, Dominik Svoboda asi taky ne, z českých herních soundtrackářů. Už my stojíme, jedem! Tugala... před! Tak jsme měli trošičku... restíček. Tak, jdeme na efektivní, tak, healing the tray, tak. Jasně, léčení během jízdy. Tož myslím, že jsme všichni plně doléčený, co to, jo, to je únava. Nikdo zraněnej není a únava, jedeme normálně na šichty. Uzdravujte vojáky, myslím, že tady žádný trvalý zranění nemáme. Tak čuču, motherfucker! Asi můžeme urychlit čas. Jasně, každý voják má jednu roli v poli a jednu roli na vlaku. To už jsme prozkoumali. Tohle je dobrý, a! Event! Gazdík si mě předvolal. Zdar jak svíňa. To není úplně vojenská disciplína, jak vidíte. Tak,
Nemáme nějaký, něco nám schází, takže kde je problém? Je tady vesnice Kaluga. Pošleme tam družstvo. Jestli se nám povede nakoupit jídlo a... herbalismus? OK, jdeme tam. Máme shopping trip! Hope, hopen! Bereme naše družstvo. Bacha na komunistu Alfreda. Bude nám k benefitu, když tam pošleme někoho, kdo bude chamtivec. Máme dva! Pošlem tam žida. Antondu Kůru. Má šošat a je chamtivej. Tak tohle je kapacita našeho inventáře, která se snižuje, protože žereme a spalujeme. Takže já musím asi zastavit vlak prostě, já si se můžem zoomovat kdykoliv. No já jsem je poslal, dobrý, takže... Zastavíme. Čugala valí. A družstvo valí do Kalugy. Za 20 vteřin, nebo 20 minut herního času tam budou. Vážení cestující, omluvte prosím zpoždění vlaku, vlak bude opožděn z důvodu střelby na trati. Lesní požáry v dále, Itzraša. Tak, hopi hopen. Promluvíme si se staršinou. Alte kamarád. Zdravstvuj, soldát! What the fuck did you just bring upon this cursed land? Ne! Zámeckou ne, vemte žida. Bude vyjednávat. We've come to trade. A rudá armáda už všechno vzala. Ale přesto nám Ilia něco prodá. Okej. Okay. A co jinýho tady rudí udělali? Ne, Big Angi. Danke schön. Takže? What to do? Merchant Ilia. Máme 5170 novodobých rublů. Koupíme si. Palivo? No to máme! 2500 rublů? A máme i na hadre? Hadre tolik nepotřebujeme. Ale by se nám něco trvalo. Tak, co můžeme střelit? Čo koupíš? Crafting, research, consumables. Máme dva šošaty, dva manlichery. 4 Springfieldy, 7 Mozinu a 3 Naganty. Náboje. A kurva, dělostřeleckých granátů je málo. Střelíme šušaty. Udělám hned, jak bude možnost mít Madsen, nebo něco cokoliv, co je lepšího a dá se tahat v ruce. A nemusí si s tím člověk lehat. Bohužel, nemohli jsme obrat ty rudy, co měli ty Madseny. Vlastně jsme zabili jenom partizány, ne profesionální vojáky, takže... Bohužel, profesionální vojáky. Bohužel z nich padaly jenom moziny a mozinu máme přebytek. OK. No tady máš 2,5 liter. Spokojno. Valíme domů. Tum tum tu du dum tum tum. Kdybych ten rozjel ten vlak před ním jenom. Čo robíš, člověče? Vláček dělá ču. Kde legionár, kurva? Za 15 vteřin, kurva, jedem. Popopopo. Valíme! Tak jděte se prospat, čugala valí vpřed. Hoga čaga, hoga čaga, hoga, hoga, hoga čaga. Tu hoří les, tak jak daleko to máme ještě do Moskvy? Přes les. To kurva, nic kurva. Jedem. Ne, overdrive, ne, palivo je drahý. Čap.
Ale ne! Zajebal motor. Slyšeli jsme mocného klanga. Vítejte ve Space Engineers. Jeste s legionářary, co kurva? Legionář, kurva! Ja pierdole. Zajebal motor Ratchet and Clank. Takže musíme přeřadit dělňase, aby jsme se mohli dostat do Moskvy. Takže jdeme vyslat čumily. Na co čekáš, kápo? A jdeme se stát lovci a sběrateli. Prosít, okej. Okay. Altenzi! Takže potřebujeme dělníky. Co děláš? Dělostřelec, zatím nepotřebujeme. Tisle. Jsi ale lehce unaven. Kocůr, co robíš? To je. V lokomotivě, když to nejede, tak makáš. Tak, ty robíš čo? Ty nemáš Arbeit na stroji? Ne, ten je v družstvu, tak to ne. Gustav je dělostřelec. Up. Ty jsi v družstvu. Tak. Tačí. Víme? Tak a foraging. My pošleme družstvo 1. Val! A ke zírku můžeme taky čeřit. Dejme nasekat dříví, chlapci. Že bude nám trvat 2 hodiny oprava. Takže během 2 hodin jdeme sbírat chuj. A motor opravený. Přesuňte vlak. Ježíš, já tam musím vrátit tak. Který vás tam patří? Ty vole, kdo tam dělá naběrače? Palackej, do it. Oprava už není třeba. Družstvo dorazilo. Šoupneme vlak. Chuj. Potřebuju zoom. Šoupneme vlak sem. Jach, a lidi nemají co dělat. Teprve až teďka se to splnilo. Kůrňa, takže práce na vlaku. A tady bude trošičku bordel v tom, takže. Tady šichty jsou. Nějaký rychlejší systém přepínání vagónu, artillery cara. Jo. Odsůr nemá co robit. Tak nemá co robit, asi sil tady. Tak. To myslím bylo, ne? To je jedno. Ano, ano, šichty jsou nastavené, ale teďka. Forážo! Gazdík! Béďa Kopecký říká! Nabrali jsme, co šlo. Díky tomu, že Maximilián je lovec, tak ulovil vysokou, je to možné? A díky tomu, že náš chamtivec kůra je herbalista, našel kytky. A díky tomu, že náš chamtivý komunista je chamtivý komunista, tak snědl jedova... Oh, komu už se otrávil. Magdaléna si vyvrkla kotník.
It is what it is! Špatná, špatná část stáda se musí očistit. Moment, moment. Minus 6 zdraví. Taková normální procházka v lese. Komunista se otrávil. Magda si zlomila hnát, ne, jenom si vrkla kotník. Ale 1000 combat roll expů, byl to boj, když padala k zemi. Tak, ale dáme družstvu teda další aktivitu, pojďte se mrknout k jezírku. Aha, já už můžu jenom povolat zpátky, jo. Tak, povoláme zpátky. Jestli pak stihnete vláček. Dojedeme sem. Nešikovný maso musí prý. Přesně. A hlavně, když je blbá hlava, trpí celé tělo. Skříp. Tak, pojďte na paluby. Tu vyzerá, že ale něco je. Fíš! Aby jsme mohli pořešit. Tak, každopádně, jak tady funguje léčení? Takže... Zikomi! Musíme ho přetáhnout do... špitalkáry. Sklad. Komunisti žijou v, live in the pot, tak, špitalkára. Tak, blup. Tak. Jeden blbec, co se otrávil a jedna trubka, co neumí chodit. Hrdost československých legionářů. Přežije světovou válku. Přežije přepadení bolševikama. Jde na procházku do lesa, zvrkne si kotník. Konec, přátelé. In the hands of my comrades, I find respite and healing. Do not use the word comrade lightly. Jdeme chytat ryby grana. Tak. Dobrý, kotník se spravil. Takže můžeme poslat družstvo. Jdem for the fish. Krauzi, máš smůlu. Můžeme přidat skilly. Náš snipey boy může házet distraction shooter, nice. A jako čtvrtý skill, pasivku quick feet. Vyšuje jeho pohyb, tak. A náš Béďa Kopecký. To je náš multiklaser, že jo? A dáme zatím tichou kradmou chůzi, protože není šošatu navíc. Bohužel, že ho nemůžeme hodit na druhý kulomet. Tak každopádně valíme. Někdo se stal z Otavu, že komunisty bude trpět. Smůla zmrdy. Jdeme rybařit. A když tam umře, líto mi ho nebude. I am Klaus. Ano, budu lovit jak můj děda. Můj děda lovil granátama, no. Ale vlak! Haló? Tak, rybišty! Jsi se mi tam někdo utopí v tom labutím jezeře! Tak, tadadadá! Tadadadá! Lita z fish. Fishing, bude nám to trvat 2 hodiny. Hlášení připraveno. Fish! Samozřejmě Gigachet Drap to zase posílil. Full of fish! A Maximilian byl s náma, takže to byla magia. Jedna ryba za druhou! 1500 expů, 41 kusů jít. Jo, vy jste lovili granátama, že jo? Je čerstvá! Což doufám, že tady nemusím řešit, jestli jsou nebo nejsou. Přepadení na cestě úspěch. No to doufám, že se tady stát jako kind of může, protože samozřejmě potřebujeme dynamické eventy, aby hra při každém dohrání nebyla stejná. A máme level upy. Z mejzlíka je desátník.
Ty seš... To je granátník, že jo? Původně. Jo. Obratnější, jsi trošku čonky. A přidáme mu... Do class levelu... Větší dohoz granátu. A seš vík, takže musím mu zvýšit fitness, tak musíš na sobě makat, frajery. Smrt není milostivá vůči močkám. V dnešním světě bohužel, jo. No a připravíme směr Moskva. Obtížnost 2. Co se děje v Moskvě? Leninada. To je jako limonáda, ale rudá. Wait. Povýšil výrobou rybího pyré. Valíme. Tut. Ano, zahoukáme si na lesík a valíme. Můžu quick save? Můžu quick save. Tadle hra je fun a to je dobře. Dožíli. Jsem s tím. Dobré game. Hele, Moskva hoří. Bo to je jenom průmyslová zóna. Co pak asi soudruh Lenin dělá v Moskvě? Vytváří Ukrajinu. Komrec. Je půlnoc. Jeden voják je unavený. Proč je Johan Kocourek unavený? Tak se ubytuj, debile. Jo, a Klaus. Zase zpátky. Kdo si to stěžoval? Kocůr. Drevo Kocůr není ubytovaný. Jeď máme dvě místa. Johan? Spí, vole. Ty jako neumíš najít místo? V barak s vagónu? Žurnál. Check the journal, ano. Jo, tohle je souvislý výpis tutoriálu. Co dělat v misi, jasně. Naše skills to pay the bills. To remove red. Tak, Moskau, bolševik revolta. Myslel jsem, že vlák, který převážil 47 gramů, byl větší. A víš, že jich bylo víc? Ale legionářů v Rusku bylo mezi 60 a 70 tisíci. Hola! Imagine, že jeden vlak převáží 40 tisíc lidí. Zahajíme misi. Obtížnost 2 z 5. Expy, nový voják, palivo, kov a hadry. Ah, není cesty zpět, toto ukončí kapitolu a sidequesty. A to bude konec dema. Oh no! I'm having fun. Ne, říkali mi, že to je 6-hodinový demo. Hraju co? Hodinu a půl? Tohle je prolog, teprve pak bude kapitola. OK. Moskva hoří. Je. Není poprvý, není to naposled. Musíme najít Langera a jeho jednotku. Josef Levý. A kde je Josef Pravý? Bude to easy, right? Right? Takže... Ujistující pohled. Bude to v pohodě, hlavně to neposer, kápo. Tak jo. Squadra. Vidíš, jsou aspoň nad polovinu odpočatý. Cena staminy je 12, všichni mají nad 12, máme zhruba 19. Mejzlík má skilly pro svůj granát čadismus, takže bude umět pokládat miny.
A můžeme mu dát, aby inteligence zvyšovala dohos. Jeho inteligence je 4. Není 5. Uděláme z něj našeho explozivního génia. Dobře tedy. Nyní inteligence zvyšuje damage. Deadly smart gun. Deploy! Někdo, když máš bolševik, je furt otrávený z těch borůvek. Kurva, co jsi to sežral? Josef Petarda, přesně. Pepa Petarda. Josef Třaskavý. Sežral rudý borůvky a nebyly kompatibilní. Je to bolševik, není otrávený, simuluje. Let's go. To, major, ten vlak se rúti plnou parou přímo proti nám. Kamikaze? Chla červený do nás tu narazí. Legionáři, připravte se. Tum. Ein Kollision. Carda Petarda? Nice. A máme po vlaku, chuj. Generál Morozov. Měl jsem pocit, že se opět setkáme. Jste klamár a zbabelec. Zbabelec. Zničit vlak plný vojakou na cestě domů, keď naše národy mezi sebou nebojují. Dovolte mi připomenout, že jsem vám dal na výběr, majore. Když složíte zbraň... Generál Huba. ...si běž překročit míru. Je to víc než spravedlivé a ta nabídka pořád platí. Ovšem bez vlaku. A teď? Svoje jednoce neříte, aby se vzdala. Víte, že to neurobím. Věrný až do horského konce. To respektuji. Bůh žehnej vaši duši, bratře Gazdíku. Čo čumíš? Zahajuju pál do útoku! Gazdík hit! Kara obrněna. Zožen tě, kapitána Langera. Musíme se dostat do Vladivostoku. Gazdík Hasperešt. Gazdíka, toto nemůžeme nechat bez odplaty. Violence has escalated. Zaujímám pozíciu. Tak, distract, stabilize. Myslím, že už ho stabilizovat nemůžeme. Obávám se, že tohle je canon event. Revenge for Gazdík. Kryjem se. To jsme přišli o vlak, no ti je krátká hra, víte. Kryt. Tak, kde Rudo? Já důmal. Vrok! Já štoňbuď uslyšel. Máme ostrelovače. Čo máte vy? Postarám se o to. Gůvno! Prekliatá robota. Tak, byl tu hit. Proze. Povídejte! Budeš... Nekřič a hýluj! Rudo všade, kuro. Tak však jsme v Moskvě! Ček, rozumím. Jdu do krytu. Nepriatel. Lepší kryt zděs. Já kryatu. Stoj na městě! Už tu! Dáme mu do huby! Ne, už jsme stihli vygumovat dřív, okej. Okay. Aha! Tak já to vypáčím. Vypač to, kov. To nejde. Ale pozor, aby jsme zabili omylem nějakýho brouška tím, že jsme brzdili tím vlakem. Ty vole, ten Lumík včera při regresivkách. Ano. Jak říkal, že auta zabíjejí brouky při brždění, ty vole. Snad to bude stát za to. Nevím, jestli tam přišel s důvodem opravdu, aby nasadil nový standard internetový debility. Jsem tu. Ty vole, ale byl hodně convicted. Nepřítel. Děl ho v bok. Kurva, běž, těch mnoho. Pane! Kurva, kulomet. Rozkazy! Zaměřuju! Ne, dobrý, oni jsou blbí, oni běhají prostřed ulice. Tak kdo jste včera nebyli na regresivkách na 300. epizodě, tak jste přišli opravdu na ultimátní přítomnost v chatu. Intergalaktického mozkovýho giganta z řady Lumíků.
a vytahoval se pak, že řídil strašně moc aut a víc než my všichni dohromady. Prostě ultra debil, pozornost hledající. Opatrně. Dobrý, čisto. Ano. Aha. Idem na pozíciu. Tím pádem zabil nejvíc, daleko víc brouků než my, no. Takže měl by si asi rozmyslet, co nám to vlastně chtěl sdělit. Vyrážám. Kto si... Tak, open combat, rychle. Postarám se o to. Ano. Budeš žít. Už není koho zabíjet. Ano, hned tam... Už není koho zabíjet. Podívám se. Počkej, na dalším městském bloku. Předzva, on sám byl bug. Bug v Matrixu. Co pak je tohle? Co to je? Zvoneček? Postarám se o to. Ťap, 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 ťap. Počkej, počkej, ale on nevidí mě. Jak překvapíme Rusa, co nás nevidí? Jdeme! Kuk smrde! A jest, ty animace potřebují ještě trošku práce. Vidím vozidlo! Jo, a to vozidlo vidí tebe! Do toho zbabelca necháme len tak utěct. Major Gatiss nechtěl, abychom riskovali život jen kvůli pomstě. Měli bychom najít kapitána Langera, podle původních rozkazů. Už nějakou dobu je nasazen v Moskvě a určitě bude vědět o způsobu... To jsou 4 kulomety. Ne, počkej, 6 kulometů. Ano, pane. Ano? Ale kdybych se dostal sem a hodil tam granát... to furt nedělej, to je to chamtivý. Ale máme quick save. Jaký má dohled auto? Připravený. Logicky dle herních pravidel menší než pěchota. Ano, správnej bigoš myšlení, to je 6 kilometrů, co můžem ukrást. Nie. Ale cigorku jsme nechali na vlaku. To dá se tam nějak vylíst? Tak kurva, on je to odříznutý, nejde to. Ah! Rozumím. Každopádně, kdy máme gigačada s bajonetem tady? Jdeme! Kam jdeš, pojď sem! Postarám se o to! Kéž by to šlo, pane. Vidím nepřítele! Ono jich je víc! Zpátky! Pane! Vaše rozkazy, pane. Tuto půjde. Nepřítel spustil poplach. Jo, to je halarm! Cip, rozumím! To může být problém. Je to jen škrádlství. Počúvám! To nejde. Stáhni se! To nejde. Budeš žít. Hni se, ty náno, blbá! Je to jen škrábnutí. Počúvám. Postarám se o to! To je důstojník, ne? To je prostě blbec s pistolou. Jsem připravena! Budeš žít. Nie, to nejde. Ale jde, zvedni hlavu. No víš, jak to jde. Zatím asi dobré. Ano? Žil noc sama sebe? A vám se. Na to je dost. Můžeme odjebať? To asi zvládněm. Tak, odjeb to. Ako rozkážete, pane. Ano, pane. Kat? To půjde. An už jdu. Přesně, alarmy jsou fajn, nemusíme nahánět po mapě. Přijdou sami. Jasná věc. Klik. Postarám se. A nebo ukradneme celý zvon. Jaj, dík. Hned tam budu. Zde? Ano. Víc jajdyk. Se prodá. Ale v Ústí střelíme všechno. Rozumím. Jak se mělo Ústí v téhle době? Ne, udělej to po starým. Pích. Rozumím. Bajonetový lord Kopecký. Připravený. Máme ještě nějakýho bajonetovýho gigačeda? Rozkazy? Ne, on je fakt jenom jedinej, kdo může dávat joinkonet. Ako rozkážete, pane. Tak, ale kde Langer? Připravenější už nebudu. Nepřítel! Jdu do krytu. Oh. Samozřejmě. Supply. Snad to bude stát za to. Granát rád. Joink. Zaujím. 7 granátů nyní v našem inventáři. Hledám kryt! A tenhle je very much zmaté. Rozumím.
Ženská, podřeš ho, zesměšníme ho. Já jsem spokojený s nástupem nové socialistické strany v Moskvě. Pích dobří. Myslím, že to byl poslední. To čo bylo za jebu? Já říkám, že ho podřízne, ne že mu urazí hlavu. Ano. Anyway. Už rovnou místo pistolí můžeš mít pálku. Ano. Kdo zvoní? Rozumím. Páter nelení a pokračuje ve zvonické práci. Už jdu. Určitě ne. Ale jo. Ne, jo. Ne. To nejde. Ale jo. Postarám se o to. Have you tried doing it? Čehuní a čovoláci kradnu v Moskvě. The game. V pořádku, pokračujte. Moudrá volba. Tak, Langer 2, prej. Můžeme házet granáty z okny? Zřejmě, počúvám. No on tam prostě straight up mává, je označen jako civilista. Ano, idem. That's a lie. Tak vezme našeho nejvyšší intelligence rating. Hrajme to jako Baldur's Gate, ale v real timeu. Což byly původní Baldur's Gatey, zdar! Je major Gazdík? Je mrtvý. Může za to ten bastard Morozov. Takže to začalo. Rudí šíří svou jedinou pravdu jménem jednoty. Z toho bude občanská válka. Zničili nám vlak. Většina naší jednotky tam zahynula. Skoro jich porubali. Jet co možná nejdřív. Je tu ještě jeden vlak, kterým můžeme jet. Ten pravý orlík! Města. Jestli se dostanete k tomuhle nádražnímu depu, budeme moct obsadit jiný vlak. Ne, to je... Pozor. Rudí nejspíš vědí, že hledáme nový vlak a budou depo urputně bránit. Já tajně svolám svou jednotku a připojíme se k vám v depu. Počkejte tam na nás. Hodně zdaru. Co jak ty briefingy z Hidden and Dangerous 2? Já to mám v té hlavě fakt... Mnoho zdaru. Dle rozkazu. Karel Dobrý, 11 z 10. Snad to bude stát za to. 11 členů SAS doporučuje Karla Dobrého jako briefingáře. Rozumím. Tak, to je 300 rand do... Ano. Pálivo! Daplíva. Jako by se stalo. Postarám se o... Ne, orlíku nebylo víc, vývojáři si to zároveň nevypsali, spíš mi to přijde, že... Ten dělostřelecký vagón bude vždycky označený orlík, že to je prostě skin toho vagónu. Samozřejmě. Je, já ti dám durak. Co jsi to řekl, čím jsi to řekl, chceš dostat přes držku, ty rudý. Ty blen. Je čistá, to nejde. Vidíš Bethesdo? Jak to tady krásně háže s těma regdolama? Ano, pane. Jsou tady jak historický postavy, tak fiktivní postavy. Gazdík byl real, že jo? Literal jeden z hlavních velitelů legionářů. A co je to tak? Ne, oh! ne. Rozkazy? Zaměřuju. Ano, zaměřuj svoji blondýna moment. Tohle asi potřebujem. Le Maxim. Našli jsme ho. Kapitán Langer měl pravdu. Je tam vlak, který nás odveze do Vladivostoku. Měli bychom sehnat co nejvíc paliva, zatímco budeme čekat na zbytek legionářů, kteří jsou nasazení v Moskvě. Červený asi nebudu mať radost, že se jim snažíme prebrat vlak. Tento raz ani nebudu obťažovat, aby nám povedali, že máme zložit zbraně. Jsem připravena. Ty on to straight up drapnul ten kulomet a vypnul je všechny. Idem na pod... Smotrite! Pulemiot! A ten gigachat zvuk, co to má ten Maxim, ale. Čekám. Je to jen škrábnutí. To, co by bylo strašně vtipný? Ano? Kdybych měl kulomet u kulometu. Rozkladám. Hele, na ten cover vám jako trošku seru. Povídejte! Dobře. Woman! Pane. Okej. Rozkazy.
Je čas zahájit protiútok. Je potlačený je, takže finish him. Company of Heroes style. Vypadá to, že jsme v suchu. Už idem. Ne, prší. Mě priatel já. Pojďte za mnou, pojďte za mnou, pojďte za mnou, pojďte za mnou, pojďte za mnou. Bo. Mimochodem, víte, co je důležitá funkce, co v menu hry je? A asi jsem vám o ní neřekl. Dá se tady vypnout, a mám to vypnutý, mizení těl. Každá hra by to měla mít. Útočím! Počúvam! Ano? Rozumím. Snad to bude stát za to. Vyzerá to, že jsme v suchu, řekl během deště Slovák. Slováci jsou počas oslepí. Zaujímám pozici. Ček, dobře, jdu tam. Je to jen škrábnutí. Hele, kulomet! Vyjáč! To ve skutečnosti nebyly bolševický milice, to jsme jenom straight up odkráglovali servisáky. Ano, Upsík, dupsík! Jsem připravena. Budeš ještě... Tak, a teď ještě trošku paliva. Víc nemám. Rozumím. To nejde. Jak víc nemám? Hýlu, Janeřvi. F5? Jasná věc. Ano, pane. Když něco najdu, můžu si to nechat, pane? A co bys si s tím uhlím, prosím tě, chtěl dělat? Jdu na pozici. Hele, guy. Civil či zlo? Jsem civil. Okej, valíme. Ne. Nechce se ti, co? Nedivím se. Přítele. Tak to rozkáže tě, pane. Prám to, opus kulomet. Ne. Potrejte, legionier. Prekliatá robota. My jsme asi měli zmizet, co? Okej, okay, máme nový vlak a je shit. A jsme všichni na hadry postřílený. Tak, komu dáme medaily? No. Já bych to rozděloval podle toho, kdo jak co nastřílel? Každopádně bajonetový gigachat, kde ho mám, beď jako peckej, šup. Zarážecí blondýna, to nejde nedát jako, kulometný kůra a víc dát nemůžu. Dáš medaily sobě, nejsem Barack Obama. Kulometný kůra je level up, chám ti vížit. A všechny objective completed. Yes. Tak. Získali jsme těto gule. A jdeme dál. No ale čo budeme robit teraz? Hořské s Bohem. Tak, potom co jsme zjistili, že gazdík už něje, naše provizní vláda mě povýšila na majora. Takže jsem dostal medaily, ok, máš to chtěl, čete? A je čas na Vladivostok. Langer má PTSD z toho. A nyní vojáci, kteří se nám k nám přidali z Moskvy. Jsou to František Korb, Ondřej Mrázek, Rostislav Hanák, Jan Mareček, Dominik Jícha, Petr Mindas, Kamil Hadraba, Kamila Fischerová, Bartolomí Kvapílek a Pavel Poláček. A odemkl se nám nový lore v encyklopedii! Střel se do nohy, dostaneš purpový se sám opušťák. Doslova celý účast z té hry je udělat jeden velký masivní opušťák. Strategie jsou obecně příliš intelektuálně náročné na většinu mladého publika. No, podívejte se na popularitu Fortniteu oproti jakýkoliv strategii sebe lepší, co? Oh, kapitola! Naším velícím důstojníkem jsem se poprvé potkal v Moskvě. Bylo to v předvečer revoluce a město bylo plné strachu z občanské války. Rudí vydali ultimátum, které vedlo k násilí. Přišli jsme o majora Gazdíka i spoustu dobrých vojáků. Československá legie byla vnímána jako hrozba, protože jsme byli profesionální armáda bez jasné příslušnosti. Takže žoldáci, říkáš? Odzbrojit. Zadržet.
a kdybychom se bránili, měli nás zabít. Jenže nás krvavé záležitosti té cizí země nezajímaly. Chtěli jsme jen bezpečnou cestu z Ruska. Do naší nové republiky. Domů. A vskutku, tohle byly naše rozkazy. Dostat se vlakem do Vladivostoku a nalodit se na plavbu domů. Překvapilo mě, že mi neřekli, abych tohle tažení vedl. Navzdory mým zkušenostem z pole. Místo toho jsem byl pouhým poradcem a pobočníkem našeho velitele. Bylo to neslýchané. Ale tehdy jsem neměl... Terazky jsem majorom! ...bovat o naší prozatímní vládě. Z Moskvy jsme utekli živí jen o vlásek, ale podařilo se nám zajistit obrněný vlak na naši dlouhou a náročnou cestu. Neodolávej dalšího hraní Hidden Dangerous 2. Neodolávej! Hidden Dangerous 2 je based. I když ta obtížnost je tam bullshit, jakmile ji zvýšíš. Tak, posádka vlaku. Jo, mrknem na ty nový. Takže Bartolomní kvapílek je... Bavič, umí hrát na balalajku, borci! Náboženský, charismatický, ale zároveň chaotický. He worships chaos. A čorka. Odkaď máš balalajku? Tak, kde je novej? Dominik Jícha. Ostýr skolar. Monarchista. Tuhej kořínek. A ty vole, tak to je doslova gigačet. To je sokol, pánové. Dále, známe František Korpě. Přátelský náboženský močka, ale máš tígro. Ok. Honza Mareček. Oh, he cares. Monarchista, dobře vycvičený a hrozně rád se nají. Je to žrout, ale profesionální voják. Tak, tebe známe. Kamil Hadraba. Pomstychtivý nacionalista se silnou vůlí a je expert na survival. Ta nová ženská Fischerová je... nezodpovědná, komunistická... adrenalin junkie. Máme dva komunisty ve vlaku. Tak, a ještě tam někdo je Ondra Mrázek. Je to skeptik a... Je to náboženský skeptik. Crashly mi Windowsy, blue screen. Obratný, nespavý, čorka. Tak, to je Ondra Mrázek. Pavel Poláček. Nešika, nacionalista, adrenalin junkie a... Short King! 1,60 m! Počkat, bejt krátký je tady výroha. Tady je bejt prcek výhoda! Snižuje šanci nepřítele, že vás zasáhne. Budoucí tankista. Short! Kazuk! Petr Mindas, Pindas. Opět, nešika, a co nešika? Nerozmýšlivý. Komunista, adrenalin junkie, ale s charizma. Tři komunisti na palivě, co rozťahanák. Věrnej, nacionalista, fitness, gigachat, ale lehce nešikovnej. OK. Nejvyšší hodnost má samozřejmě gigachat kůra, kulometný kůra. Mám ti výžit. S udělenou legionářskou medailí. Majore. Informovali mě o vašem povýšení. No, blbý co? Já jsem kapitán Langer. Můj služební záznam si můžete přečíst později. Přiřadili mě k vaší jednotce, abych vám dělal pobočníka a mohu-li být smělý také poradce. Takže, přišly nám rozkazy od prozatímní vlády Československé republiky. Chválí naši hrdinskou oběť na východní frontě, která pomohla zajistit nezávislost naší nové republiky. Rusko se však oficiálně nachází ve stavu občanské války a naši staří váleční nepřátelé zatarasili všechny přímé cesty na západ. Abychom se dostali na západ, musíme jít na východ. Tímto obrněným vlakem. Z Moskvy přes celou Sibiř do Vladivostoku, kde dokončíme naši evakuaci přes moře. Navíc nám nařídili neplést se do konfliktu mezi rudými a bílými. Máme zůstat neutrální a nechat Rusko, aby si své záležitosti vyřídil sám. Počkej, až dorazíme do Bajkalu. Ani pokud by na nás zaútočili, nepadlo ani slovo. Na papíře to určitě vypadalo dobře. No nic, čeká nás dlouhá a náročná cesta.
Měli bychom okamžitě vyrazit a stavit se v Penze pro další rozkazy. Stavit se pro rozkazy. Já se takhle stavím pro rozkazy. Tak, a už máme pořádně velkou mapu, bože, ta já vidím těch osad milion. Takže. Musíme do Penze vyzvednout si rozkazy, jo, to už víme. A, někdo nový, Vlastibor Svoboda. Problém je, že není jídlo. A morálka je mizerná, jo, je. Je. A samozřejmě nemáme sanitácký vagón. A prázdný sklad, protože náš původní tutoriálový vlak udělal crunch. A děkuji za ten sarkazm. Tady situační hlášení. Špitál zničený. Dělostřelectvo zničeno. Kritický stav jídla. Kritický stav paliva. Aby toho nebylo málo. Takže, kde vláček? 476 km tady. Kurva, ta overworld mapa ale dává kompu zabrat na 10 fps, takže. V Moskvě radši nebudeme dále okounět, máme 320 jednotek paliva. Doporučuji zastavit sem, to bude stát 55 paliva. A za den sežereme 36, takže okamžitě musíme pravděpodobně na nákupy. Máme nějaké rubly. Máme necelý 2000 rublí. A máme. Dobře. Dva zraněný, jedno těžké zraněnýho. 14 vojáků má deprese. 8 z nich je unavených. Ten komouš je stále nemocný. 6 nemá co dělat. Jeden byl povýšen. Tonda Kura, jo, kulometný Kura. Je unavený. It is what it is. Fitness. Willpower. No. Povalíme tam. Depart. Máme teda nyní 18 vojáků, což je maximum. Družstvo 1, stav. Na hadry! Bartoloměj je zdravoťák? Tebe tam dát nemůžeme. Přidáme ovšem... Pavla Poláčka, to je ten nešika, co? Ale to nacionalista, to potřebujeme, a Mindas je komouš, komouš je už do... Komouš je hezky, jako vyčleníme. To dělá Kamil Hadraba, je granáťák, výborně, vítej. Máme Springfield, Mosin, Mannlicher, Nagant, Springfield, Nagant, Springfield, Mosin, Šošat! Tak, kulometný lord, kontrolovaný dávky. Výborně. Tak, zdravotní zásoby pomalu docházejí, jo, to jsem si všiml, ale družstvo je nyní plné, máme 10členné družstvo. No tak jedem, jako netřeba se tady jako zabývat prkotinama. Musíme přežít již. Komož blízko jsme tady. Já vím, příděly nejsou. Jo, vlastně, mám takový nápad. Nedáme komunistům najíst. Takže. Soudruh Mindas. Poloviční příděly. Soudružka Fischerova. Poloviční příděly. Jsou zvyklí, jsou to komunisti. Kde ten třetí komouš? Ten je v mým kombat družstvu vlastně, co? Vyměníme. Je ten blbeček. Kraus. Poloviční příděly. Tak. Hello! Pane Červený. Příspěvek na uhlí a lístek domů. I tady kým vás. Tak, squad management. Vyhodit komouše. A místo něj půjde do družstva. Zdravoťák, ostřelovač. Tohle jsou komunisti, ty nechci. Můžeme se řadit podle přesvědčení. Kde pro mě? Bartoloměj. Je medic, takže musíme vzít Dominika Jíchu.
Tady je teda hodně dobrý, ale to znamená, že už budeme mít nejenom dva ostřelovače. Ale s dvouma ostřelovačima to zvládneme. Takže máme dva Mannlicherové muže. To se hodí. Je to komunista přesně, musí si na ten hlad zvyknout. On za červenej, funky jméno při téhle hře, je dnešním králem chatu se 150 steinerskými kroners. Tak. Vidíte? Stačí nechat komunisty vyhladovět a už nám to stačí, to jídlo. Minko si nám to zvukou, teď už jsou tři komunisten. Tak, train upgrades. Jo. Ano, v skutku, jak chcete, abych upgradeoval svůj vlak, když... nemáme. Čili, train upgrades. To bychom ale měli, takže... How do I magie? Vylepšení motoru. Lepší boiler. Co nás bude stát lepší boiler? 100 kovů. Máme 280 kovů. Proč nemůžeme? 2800... A ono to stojí peníze! Lokomotiv Grand Passe to mi dokonuje. Děduška. Tak, tenhle ten sklad. To je nic důležitého, není? Tak, 14-místný infantrikár. Vytápění neumíme. Spíš bychom potřebovali sehnat celý nový vagóny, ideálně zdravotní vagón, protože... Lokomotiv Sidorovič. Vážně za jízdy klikuje? Chceš si rozbít hubu? OK. No, každopádně teda... Bylo by to nějaký upgradey. To můžeme dělat jenom, když vlak stojí. Uděláme, jak zastavíme a pošleme borce na cestu. Tak Maximilian upgradenul svou morálku výtečně. Máme práci! It is time to fish! Protože jestli je něco opravdu v prdeli, tak je to jídlo. Deploy. A nebyl to deploy. Kdo nemůže? Nevážně, kdo nemůže? Tady. Má zlámanou hnáte. Tak to vás musím na chvilku vyhodit, no. A náš gigačat taky, jo. Jamet. Tak si budeme muset udělat záložní skvadru. Skválně, jo. Uděláme komunistickou skvadru. Pošleme sem do jezírka, pošleme bonusy survivalista, squad 1. Na dřevo pošleme squad 2. Tak, vlak stojí. Vylepšíme obytňáček, zkusíme trošičku. Zvyšuje zdraví a morálku, recovery o jeden za hodinu. Tak, zvýšíme pohodlí, stojí nás to 150 hadrů.
Máme 420, ne, no problém. Je třeba, by to někdo dělal konkrétní. Nemusíme přiřazovat Arbeit, výborně. Tak, co upgrade čugálky? Lepší boiler, 100 kovů. Lepší šámotky? Jeby? Kapacitu inventáře, jo, kde se na to rychle podívám? Kapacita inventáře čugali jest? Máme spůlky, jak to ještě dobrý, tak. Motor s kapalní... Ale tohle je důležitý, snížení spalování paliva o 20%. 3 hodiny práce, go. Tak, co skladiště? Přihrádky! Píše 2000. Snížený šanc, oh no, my musíme řešit i mor! OK, to bude možná nejlepší, kolik máme ještě kovu? 180, OK. Pastičky na myši, aby nás myši nenakazily. Tak, co infantry car? Tak už máme jenom infantry car, to je průser. Jde upgradeovat na špital car? Já? Či nie? A dáme tam komfortábl, protože máme dvě osídlený. A vytápění neumíme, výdrž. Já nám zbývá dost. A durabilita problém, není fully repaired. Padá to, že jednotlivý vagóny se budou muset pořizovat. Ne předělávat, Jo, yeah, assign workers, fuck. Takže, joink. Už máš co dělat? Dráp nemá co dělat? Noční směna, denní směna. Co ty děláš? Řídí vlak. Je strojvůdca? Ne, ty nakladač, no tak to nebude úplně easy. No tak tady přiřadíme strojvůdce. A lopaťáka. To ještě někdo, kdo je... ...kopnej. Není. Moc práce, málo lidí! Parní lokomotiva v čípu, přesně. Tak ono jako ono pár hodin potrvá, než se to dodělá, tak tu prostě práci přehodíme. Nezapomeňte, jde se pro jídlo, soudruzi. Jestli jednotlivý vagóny tady nahoře můžu ještě projíždět. Tak, první dorážka, tak. Catch some bloody fish. Budeme rybařit 2 hodiny, to říkáme, ten vlak stihneme dodělat. To je, když nechytíte ryby. You're dead ass. Vy ještě půjdete do... pošleme komunisty do Jegorjevsku, aby to vyjednali tam. Chamtiví komunisty máme. Počítá se toto mezi nejnižší formu života, neboli člověk, co si hraje zvláčky? Já si tady zvláčky mile rád hrát budu, tak. Lamba! Laminu na to máme. Pokáčeliš mi pár dobrých stromů, soudruhu, držubu komunisto. Plus 93 stromů. 1500 expů, dobrý. Pátky, nemáte staminu. Train man, to je lepší než train simulátor tohle. Morálka 38%, big sad. 14 depresí z 18 mužů. Je. Fischerová by mohla něco chytit, když má to jméno, co? Aaaaaa. Žádný upgrade zatím nebyl dokončen. Fast. Kikiri kurvaki. Já toho prostě...
hozená přikrývka, protože tady se robí zmrdy. Přijdou totálně strhány. Tak, soudruzi, do práce! Makej, zmrde. Ano, je ve skvadře. Fischerová, makáš. Tak. To je další dva a tady. Tady ještě nikdo není, kdo by to robil. Soudruh Mrázek. Ne, ten už maká. Max Drab maká. Vindas byl ten komouš, jo. Tak, přes den to musíš mít hotový. Jinak tě zbijem. Tak, report hlášení o rybaření dokončeno. Že? Kup. Masivní FPS drop. Fíš! Dokonce jsme našli starý sítě. Massive fish! 22. That's it. Tady bychom měli popojet vlakem. Tady mají. Pošleme vás do Jegorjevsku, soudruzi. Mrázek není v ústředně! It's not much, but it's honest work. Ano, můžete popojíždět s vlakem, když jsou skvadry venku. Akorát budou pak víc zdevastovaný a unavený, když budou muset dobíhat. Jako když vy dobíháte vlak. Vláček fun. Když už jsme u vláčku, how much fun? Boiler maká, Tusa nemaká. Ty svině rudá. Taky makat přes den. Jdem do Vladivostoku bez komoušů. Přepracujeme je, oni umřou sami. A zatím nás nikdo nepronásleduje. Vám, že hra nemá nějaký artificiální time limit, který může dojebat úplně všechno, co tady připravuju. Tak, únava týhle z té skvadry je značná, ale za 20 minut jsou v Jegorjevsku. Herních. Tak, business! Hey, hey, people. Tak. A first aid kity, všechny. Zdravotní nářadí, všechno. 1700 rublé. Shit. Ale, občané, když ti prodám pár min, který jsem našel, protože neplánuje používat. Přijde ti to divný, já doufám, že ne, tak. Dáme kšeft. Stimulanty. My můžeme zdrogovat své vojáky, aby byli víc aktivní. Little bit of perníček, ano? Hadry, radši necháme na mysli. Každopádně, co bychom mohli ještě střelit, co zrovna nepotřebujeme. Kéž bych měl Madsen, ale nemám. A to dřevo? Dřevo ti nedám. Accept to. Tak. Doufám, že až sem rudá armáda přijde, nebude se divit, proč ten obchodník má nášlapný miny. Tak a vracíme se za hodinu a půl do vláčku.
Hauptbahn Schokolade. Ano, poslední upgrade bude Führer Sonderzug. Tik-tak zmrde. Neúnavní. Cililink, c. My boo-boo is gone. Moje baby je pryč. Max dráp. Max ass je vyléčený. Tak, ako robíme? A infantry car upgradenutej. Tohle stihneme, ale vypadá to, že ta pěchotní nebude jen tak ready. Bude. Takže tam přiřadíme. O, mám! On má, náš sniper chat má připravený přeučeníčko. Co ho naučíme? Ani prd nemá fitness. Ale má attribute point, takže mu dáme fitness. On je zraněný, no. Ne, není zraněný, je unavený. Pádně, počkej, hro. Ten upgrade je tak dobrý. Kdo je volný? Rast, mi neříkej, že se tady nedá nějak rychle zjistit. Jo, oni nezmizejí z toho, i když je ten upgrade hotovej, totiž, aj. Tak, teď to musíte stihnout na fofér. Proč se Klimak 200 nelepí na kolejnic? Byl by to hezčí pohled, no. Vášení? Ne. Kurva. Cililink. No a máme hotovo. Čas mě trošku seriálně, když se překliknu. Soldier in Squad 1, cože? Tak a noční řidič. Měl být. A nák, že jo? Jo. Noční nakladač. Máme přiřazeno. Kteří nemají co robit. Jo, to jsou totiž squad people, který už... já se musím zreorganizovat družstvo, až se vrátí. Tohle je trošku krkolomný. Jsou zpátky? Jo, jsou zpátky. Dobrý, popojedem. Zvědavej, co budeme muset dělat s vagónama. Tady ten zdravotní potřebujeme jako sůl. Jo, vypadá to, že ty atributy jsou nějak borknutý v tom vybírání během té tabulky. Čili když vezmu drápa zase, tak se nepřidělil, no. Kulometnýmu kůrovi taky ne. Ta 5K je blbě vidět, to ujíčko tady má horší čitelnost.
To znamená, že Béďa Kopeckej to samý. Nevím, co jsem mu dával za staty. Dám mu willpower. Znamená, že Mlejzíkovi to vlastně neudělalo to já tam jsem dával tu inteligenci určitě. A dokonce má možnost se přeučit. Nemá možnost se přeučit. A Max Drop, jo, to jsme řešili, že? Jo, má Riflemana. Kdybychom ho nepotřebovali. Tak. Ugaloval. Squad 2 plně dojebeme a Squad 1 doplníme zpátky ty, co jsme tam chtěli, což byl samozřejmě Lord Drap jakožto střelováč. Dušan tam měl být, jo? Kvapílek. Protože komunistů, jo, komunistů jsme se chtěli zbavit a to jsme provedli správně, protože to je ten malej rudoch. Jo, ten už se tam ani nepřihlásil sám od sebe, výborně. Je ten mladý komunista. To robí. New event. Oh no! Prdelní vyrážka! U mýho charakteru dokonce, oh no! A můžeme vybrat. Pořádně vymydlit vlak, spálit hadry, nebo to dáme. Co to udělá za výsledek? Oh god! Hromadný pokles zdraví. Všichni máme vyrážku! Myslím, že tohle je zrovna random event. Každopádně jsme v kolomně. Train composition. Aha. To je jenom seřazení. Místní doktor, help! Tak, za 300 rublů vyléčí zraněný a ještě zraněný šup. Komunistu neléčíme. Tak, merchant, co tady nabízí? Gonpoida! Kolik nám zbylo rublů? 1200. Má 5 železa, což je málo. Zdravotní náčiní. Ne, spíš bude muset být opatrnější v akčních misích. Otrávil se brusinkama, tak ať si probolí bříško, blbeček. Tak, vypálená vesnice Gurodna, let's take a look see. Palíme. Hop. Autopauza. To já ne. Nic. Ano, point of interest, nebojte, vidím tady vypálenou vesnici a hned vedle nevypálenou vesnici.
Vaše zážitky se mohou lišit. Stačí to zaparkovat sem a vysleme tam grupu Ein, aby lootoval. Jak jsme na tom s jídlem? No mizerně přeci. Grupa Ein, mám pro vás job. Takže už jste ready. Morálka na hovno, stamina na hovno. Ne, nedáme to. Tak prostě si to tady budeme muset vyležet, protože naše stamina je big bad. Doufám, že jsou všichni schopní odpočívat. No, všichni jsou unavení, můžeme tam jen tak rozesílat lidi. Dáme odpočinek. Co jsme to tady celý zabrali jen pro sebe. Nemají co dělat. Jak nemají co dělat? Jste zabydlený, doufám, blbouni. Kár dvojka je plná. Kár jednička je plná. Kár trojka je taky plná. Ležte a mlčte. Neškubej se, hro. Co budeme dělat, když pojede druhý vlak? Nepojede. Ale hřbitov, máme někoho, hřbitově ne? Gazdík se nestal. Že? Tři vojáci jsou hladoví, to jsou komunisti, v pořádku. Ty mají zvykat. Jdem. Proč mě to auto pauzuje? Tohle družstvo má staminu 3, travel cost je 1, tak budíš no. Ne, vážně, proč mě to auto pauzuje? Musí odpočívat, ani upgrade jim zadávat nemůžu. Doufám, že tam něco vylootujem v tom. Explorácia, 1 hodinu to budeme. Lupiči nám v tom pomůžou, výborně. Tohle bude těžký na dohrání, tak je to těžší FTLko, no. To mi říká, že spousta lidí to nedá na první tah. Hlášení připraveno. Tak, co jsme našli, pane Mejzlík? Uhlí, OK. Díky tomu, že kvapílek je čorka. Našli jsme... cigarety! Ne, doutníky! Výborně. A co se, oni se... Ne, tak cigarety. Ne, doutníky. A vodku jsme našli. Time to party. Tak jo, valte dom. Napoleon, born to party. Let's go! Tak, půlnoc. Borči, nic neděláme, jedeme do Ryazanu. Huhu, kurva, hu. Proč se mi to automaticky pořád pauzuje? Já vím, že máte hlad, musíme nakoupit jídlo. Tak mě nerušte. Jedeme 33 za den. Sklad dobrý, morálka se zvyšuje. Víte, komunisti hladoví, morálka mnůstva je vyšší. A papinkaj, papinkaj. Tyhle to autopauzování. Why you do this?
Nikde žádná zpráva, ale dostávám autosave. Teda autopause. Mě lehce znervozňuje. Je to asi kvůli tomu, že jako jsme porubaný, to víme. Kdo je nemocnej? Jak to, že seš pořád... Co jsi to sežral, ty vole? Nesmí den nic dělat. No tak nebudeš den nic dělat, no. Komu už je hlad posiluje, proč asi stále jim provozoval hladomor? Ano! Je to upgrade. Tak, joink. Kurva. Komunistům cigarety nevydávám. Škup! Masivní škup! Už jsme tady? Neprej, tam ještě nejsme. Station! Two minute count. Tak, máme hlášení. Dozvěděli jsme se o táboře Rudochů. Který je 200 kilometrů odsud. Dobře, obchodník. Máš jídlo? On nemá jídlo, oni nenabízejí jídlo. To není dobrý. To je vyloženě špatný, ale... je tady jedna Arisaka. A nevím proč, ale mají tady dva šošaty. Damn. I need food, comrade. Jakýmovka je daleko. To bych tam mohl poslat. Tyhle mají masivní únovy. Vytvoříme nové družstvo. Ale to je ta naše Magda, co si zlomila hnátu. Pošlem jí tam s dvouma komunistama. Aby nám něco přinesli. Bytek musí odpočívat. Tak jo. Hipity hopity. Doufám, že se ten blbec zotaví za chvíli. A jsme tam. Čačink. Hodinový exploration. Najděte tam jídlo pro boha živýho. Hadry. 95 kusů. To je všechno. Sorek. Ale máme tady level up doktorský, takže willpower. Odemknu se jí engineer na lodi. Na lodi. Ah. Tadle hra by se taky dala udělat lodní, ano, ale... Ježiš. Takže můžeme přeužít na inženýra, fakt že jo. Ale její role jako... Tak odemknem to, ale její role na vlaku je jednoznačně doktor. Bohužel nemáme špitál vagón. Nic, valíme dál. A novinka. Kdo se zranil? Ne. Říkaj, co? On se... A? Takže on se vyléčil z té svý otravy, ale teď se zranil. This motherfucker right here. To je neuvěřitelný, jak k ničemu ten blbec je. Tak, jsme na palubě. Valíme. Je tady v tomhle tom fuckery placeu neprodávají jídlo. Welcome to Russia, I guess. Nic, departus. Tak, Polovskoj. A
Překážka na cestě, přepadají na cestě. Úspěch, co tam je? Musíme to odstranit, zastavíme radši. Morálka zvýšená, snížená, snížená. Because he cares. Ne, já jsem to nenechal poškodit, blokáda vyřešena. Clear it, 2 hodiny. No to mohl rozrazit, no to by bylo šikovný. Máme den, začíná den. Tak. Padlej strom, 2 hodiny jsme ho uklízeli. Ale máme z toho resources, vidíte, kdybychom nezastavili, nemáme dřevo. Na chvilku to dřevo bude muset jíst. Tak, popojedem a sedem na pojedy, vyrážíme hnedka. Squad 1 je ready to go. Hnedka potom jdete chytat ryby, borci. Takže náš Leben status je garbáž. Tak, vláček zastavuje, tak. Olovskoj. Explorácia, čas, práce na 1 hodinu. Prosím, jídlo. Palivo zase. To je všechno. Může okamžitě reroute. A chytat ryby, protože nám zbylo 8 kusů jídla. A komunisti začnou žíst mezi sebou. Fish time! Máme 2 traity, co to boostnou. Jestli nás tohle nezachrání, we're all gonna die. Žer uhlí zmrde. Říká jenom jídlo jenom. Nom, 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 you're dead. Hro, nezastavuj se, doslova nemůžu nic jiného dělat. Nejsme, buď nejsme odpočatý, nebo nejsme najedený. Tak. Tak, full of fish, díky Chadrabovi. 38 food, yes. Vydržíme další den. Shit. Tak, squadra, nazad. Mohli popojit do toho obchodu, co ještě ne. Jsme chudí, až ani ty rubly nemáme. Tak. Před do Riašsku. Máme přebytek paliva, takže jedeme na full. Overdrive. Asterix, si myslíš, že mají kance? No, overdrive není tak cool, jak jsem si myslel. It's still fucking slow. Tak, a už máme jenom 1 deprese a 3 rozlomené morálky. Jak 1 zraněný a 3 mají hlad, víme přesně který, bez komentáře. Kňoury, říkám, kňoury, tak, přibrzdíme. Proč pauzuješ, bliať? Neumřete hlady. Myslím, že dokonce můžeme snad jim začít dávat jako normální vazbu jídla. Station time, help's on the way! Co se děje? Kapitán Langer něco potřebuje, OK? Máme příležitost. Můžeme pomoct místním. Dobře tedy. Smíte odejít. A to je kde? Černobajevo. Obtížnost 2. Bude kombat a výborně, zrovna když máme 10:30, takže finále máme pro dnešek vyřešené. Každopádně na stanici ještě kompozice vlaku. Pořádku. Obchodník, prodáváš jídlo? Ne, neprodává jídlo. Líbí se mi, že Mozin je dražší než
než Springfield. Prodáme Mozin, koupíme za to léky. Big Smart, tak, každopádně. Tížnost 2, družstvo 1, jak jste na tom? Combat ready! Stamina takřka doplněná. Takže, kulomet, puška, granát, zdravotnice, puška, granát, ostřelovač, ostřelovač, granát, zdravotník. Go, go, go. Pozor, tady máme, nemáme to, nemáme heals. Vyplnit inventář. Ach, to byly naše, všechny, to byly všechny naše léky. Shit, doufám, že tam něco najdeme. Deploy! Tady musí, budeme muset být hodně opatrný. Tak jo, zbytek odpočívá. A ne, to nemusíme odpočívat. Myslím, že bychom mohli na vláčku udělat zase nějakou práci. Co říkáte? Infantry car 1. Upgrades, living conditions. Pohodlný věc, 100 dřeva, 100 hadrů. No bliať a můžeme dokonce dvakrát, joink, takže práci zadáme. Kraus und... Kurva. Kraus und Fischerová. A zde tež. Dělá. V noci nic nedělá. Tak kdo v tom družstvu měl ještě volný slot? Nikdo? Tak to potom přehodíme. To potom přehodíme. Takže tady, tady bude to cestováníčko chvilku trvat a samotný event určitě zabere nějaký čas. Vykřičníšek, co je Squad 2. Zrušte Squad 2. Tak. Valíme! Do Černobajeva. Tak se valíme do Černobajeva. To ti jebe. Light quest, nalezen! Doporučená velikost družstva 4, je nás 10. Overpower the Red Army! Takže. Irilka, tak se přibližujeme. Starec vychází před nás. Starosta dokonce! Nechtíme žádný problém, to je dobrý, my jsme ty dobrý. Pomůžem vám. A proč bychom jako pomáhali? A, skepticismus? Nejsme rudý. Není přesvědčen. Ale ne. Potřebujeme upravit plot, potřebujeme přenést bedny. Potřebujeme tyhle věci, ok. We will help. Morálka plus 8, morálka plus 6. Tvé kulomet kůra má maximální morálku. A bude to v real timeu, jo? Co mi říkáš, že budeme při této práci přerušeni? New main objective. A honest day's work. Je tu plot, pár beden, pár vlků. Vlci? Co dělej? Baba Jaga? Ha. To je fuk, zvládneme všetko. Připraveníš? Ne, to asi ne, pane. Poslouchám. Jsou tady věci, co můžeme přebrat. Palivo? Ano. Granáty? Stalo. Poslouchám. Jdu do krytu. Že jdeme postřílet pár vlků, aby měli koule v krku. Pozdím se. Tak, repair kit. Tak na to máme vložit ideálně dva lovčí teďka, a granátník vezme repair kit a... Co tam je? Jsem na cestě. Dorobíš ten plot. Našla jsem opravářskou sadu. Ne, nenašla. Ty spravíš plot. Ano, lovci. Rozkazu.
Jdem střílet do Dogos. Už jdu. Bude. Rozkazy? To zvládnu. Zde. Přesně tak, pane. Tak, hotovo. Máme 3 třísky, 2 bolavé palce a 1 pohmožděné sebevědomí. Na budouce budeš držet klince a kladivo si vezmem já. Připrav, zaujímám pozici. Ale jakože mají být vlci? Je tady mrtvé zvěrstvo našeho původu? Podívám se. Nepřítel! Nepřítel spatřen! Enemy Dogo! Připravený. Podle rozkazu. Ano, pane. Hele, tady kulomet kůra, já mám takový tušení, že použijem kulomet proti vlkům, protože jsme prostě built different. Rozumím. Tuto půjde. Tuto půjde? No to si píš. Poslouchá, už jdu. Ano, přesně tak, pane. Co se děje? Rozumím. Tak. Půjdu do kostela. To bude asi tamhle, ježišmarja. Radši se s Kortou. Ty, odnosíš ty bedny. Ne. Ne. Pane, žádný problém. Je to robota. It's Red Dead Redemption again. Podle rozkazu. Tak, jdeme si snipenout. Dle rozkazu. O kurva jich mnoho! Pane? Poslouchej. Ano, pane. Provedu. Bylo by hodně trapný se nechat zranit vlkama? Ano, pane! Jsem tu! Střílej! On má zaseklej šošat, že jo? Bestie zaútočili na mou vnučku, určitě. Jestli najdete červený plášť, neříkejte mi to. Rozumím. Karkulka dostala pešek, rozumím. Idem na pozici. Čas na kupácie. Poslouchám. Postaram určitě. Jasná věc. Ano, pane. Podělaný šošát mi tady způsobil damage. Tak. Kde je Karkulka, kurva? Tu jenom jehně. Jehně nebo divnej pes? Kážam. Snědli celé měhně. Jsem na cestě. Karkulka zběhla k Rusům. Ale jsou všechno Rusové, to my jsme tady cizí. Co se děje? Ano. Neznaju jak, no nada što-to dělat. Rozkazy? A teď je to moje. Musím se někam schovat. To by šlo. Připraven, pane. To je ti snad blbě, když trošku zaprší. Ano, pane. Na stromě je tam červená tkanina. Rozumím. Jo. Tak jestli to spustí nějaký easter egg, schválně. Istro minusí rudé vlajky. Vidíte, Karkulka byla komunistka, nosila rudou. Co se děje? Hledám kryt. Ano, brnkačka. Ano, žádný problém. Idem na pozíciu. Ne, nespustí to žádný secret monolog. Vyrážám. Jsem na cestě. Hele, snad to bude stát za to. Snad to bude stát za to. Nevím. Polož to. Připrave. Určitě ne. No to teda jo. Na věc. Poslouchám. Bědný odnošený. Tak, teď ještě do... Ne. Do ano? Prayer krpálu doníst. Ten šajt, ale nejdřív. Ano, loot. Tak, pane. No, ale kdybyste měli jídlo, byl bych mnohem radši. Jídlo je jediná věc, se kterou mám nouzi. Palivo je, kofě. Zaujímám pozíciu. A čo je tohle? Čopa je toto? Hledám kryt. Jasná věc. Toto mě zajímá. Hadry tam jsou. Vaše rozkazy? Ano. Už idem. To bude nějaká super noble truhla, ale... To je sakra hustá truhla. Náboje do pistole? Ne. Nemá někdo paklíč? Zase to není žádný jídlo. Usouvám se. My tady pojdem na hlad. Už jdu.
To má být vtip? Ne, hnisa. An, postarám se o to. Hledám kryt. Z vás má ten sud. Určitě ne. Ale jo, seš to ty. Jako by se stalo. Hledám kryt. Já hledaju kryta. Tady někdo čorka. Máme chamtivýho žida, ten to otevřít neumí. Zjistíme rychle. Kdo z vás je čorka? Čekám na rozkazy. Čekám. Tak se nešikovnej. Zde? Jak moc je Poláček short? O, to není, nemá efekt na model, že je short. Poslouchám. No short king. Poslouchám. Bezmilostný monarchista. Pane? Tenhle čorka. Taky to neumí. Ano, rozumím. Bůh vám žehnej, legionáři, jako ve své nekonečné moudrosti žehná této vodě. Dobrá práce. Teď musíme najít jednoho z vesničanů. Měl se vrátit už před pár hodinami, ale nikdo ho nemůže najít. Vlkou jsme už zabili. Jen ty čtyřnohé. Našla jsem klíč. Aha. To vyšlo? Bude eine kleine Prusser. Podíváme to. Ty vole zdravotní zásoby. Taky fajn, ale jídlo. Ne. Jo. Postarám se o to. Postarám se o to. Povídejte. Tak. Ano. Nábojů jest dosti, takže teďka uděláme scouting a najednou The Red Communist Menace. Aha! Je ten pohřešovaný vesničan. Střelili ho dozad. Oh, that's a lot of reds. Jesus, that's a lot of reds. Vlci s červenou srstí. Jejich dílo už jsme viděli. Chtějí všechny zabít a vypálit vesnici. Neopravil jsem ten plodlem preto, aby zhorel. Dajte mi pár granátů alebo guľomet a já červeným ukážem. Jdu do krytu. Ty vole, fofr. Dobře, jdu tam. Fofr. That's a lot of communists. Jesus Christ, that's a lot of communists. Ano, ano, pane. Tady by se mohli přichystat na ně bugalů, co? Hned tam budu. Jo, tady uděláme ambušovací granát. Oh. Vaše rozkaz, kryjem se. Počkej, tady si to musíme naplánovat, protože teďka jsou naše... Ono to neumí, Ano. Jedna věc, kterou ta plánovač potřebuje. Jdu do krytu. Vaše rozkazy? Nežaluj. Ano, zaujímám pozici. Nada robotať. Čekám. Zdravoťačky, jděte do prdele, protože... Ano? Tak, co jde sem? Oh, podívejte na tu mašinku rudou. Čugalka komunistická. Ano, pane. Tak, granátní muži sem. Zde. Sisel samozřejmě ve svém low IQ režimu se říká mínen, aniž by si pamatoval, že jsem je prodal. Jdu do krytu. A všechno se dá udělat bez min. Join me. Oh shit. No tak to začalo. Vaše rozkazy, pane. Rozkladám. Protect the warehouse, protect the church. Máme na to předpoklady, máme. Máme trošičku pofajtit vesničany. Čekám na rozkazy. Tak pojďte, rudí. Granát! Ne, neházej to teď, ty byl to pitomče. Klikám na mapu, jenom bych se rozhlídnul. Pár jsme jich vypli. Ano. A nyní... Funky vajíčko za 5. 4. A máme man down. Hážu granát! Vaše rozkazy! Jícha byl hit, proč? Proč je Jícha hit? Hledám kryt. Jícha se přemístí. Poslouchám! Ano?
Ty ho vyřeš. Ano. Postarám se o to, pane. Na tohodle. Ty taky. Ne, počkej, tenhle in the open. A růži je k boju. Pane, postarám se o to, pane. On utek tvýmu charge, ty vole. Útočím. Vaše rozkazy? Můžeš střílet zhruba odsaď. Dobrý. Co tady? Já jsem se tady nekoukal, co, ale granát udělal přesně to, co udělat měl, takže... Mission accomplished a teď tím vpadneme dozad. Čili jeden pohyb. Druhý pohyb. Rozkazy, pane, jdu na pozici. Už ani možná nebude potřeba. Přebijím šošát. Já to nechápem. Nemali by červený ponuknout dědinčanům pomoc? Ano, je to divné. Možná jim někdo řekl, že jsme tady. Nebo možná chtěli všem ukázat, co se stane, když si v téhle občanské válce nevyberou tu správnou stranu. Kapitán L... Ano, jako Evropská unie. Volili jste špatně, tak budeme volit znova. A vypadá to, že mapa nekončí. Jídlo! Ano! Tak. Food! Už jdu. No, celých 10 kusů. 10 kusů jídla. Jdu tam. Ano. Jsem na cestě. Pozor, studna. Další jídlo, yes. Podíváme se, co je uvnitř. Keksíky! Ano, jako by se stalo. A co najdeme ve studni? 150 rublů. To byly pro štěstí. Dobře. Celý družstvo, valíme. Já tady něco? Jo, to je ten not pes, not ovce. Something. Připravený, pane. Kolik ten kulomet, ty vole. Vaše rozkazy, pane. No to je Sibír, čo by si chtěl, dneska ži... Tohle není Sibír, jsme doslova kousek za Moskvou. A necháme jim tady krásně vlaječku na hlídkové věži. Modrá kytka, červený trny. Tak, 6. Volte chalani, můžeme urychlovat? Nemůžeme. Dáme se dohromady. Počúvám. A hotovo. Yes, mizíme. A jdeme rozdávat medaile. Tak. Kulometnej kůra je zase jasný. Pragmatický sniper chat a... Kdo hodil ten granát? Mejzlík, že jo? Mejzlík, jste zase dekorovaný. Tak, kong. Všechny objective completed. Excellent. Tak, co jsme našli? 20 jídla, 100 kov, jenom 20 jídla. 20 pistol bullets, 1 medical kit, 150 rublíků. Je to málo! Another day, another victory. Plus morálka, prosím. Vesnice, prosím, jídlo! A... Nukleární blondýna. Je nyní desátník. Dává rány jak cíp. Je povoláním zdravoťák, že jo? I think jo. Ještě to mázný. Dostaneš obratnost pro rychlejší údery pažbou. Tak a medic level up. Good. Tak, družstvo.
Co řek? Dobrý, není vám zima. Soldier status prevents deployment. Jo, my jsme tam schytali nějaký zranění, co? Jo, Jícha dostal hit a je wounded a nemůže být deploynutý, takže se musí vracet. Ale máme to odfajfkovaný. Dopádně máme teďka 50 let, takže vydržíme další den. Prej kosič. Paní desátnice, opícháte mě? Mám takové tušení, že je to něco, co si buď ve Výškově, u Nobu, nebo teďka na deploymentu řek. Nemusíš samozřejmě se k tomu nijak vyjadřovat. Mezi tím ve hře. Vracejte se. Tak, jste na palubě? Nejste. Tyhle, ta optimalizace ty světové mapy, ale je úplně žalostná. Přitom v tom real-timeu to jde tak dobře. Všechno je teda v real-timeu. Tak. Ještě něco, co bysme mohli nakoupit? Či prodat? Na. Valíme do burimky. Oh, počkat. Ah, shit. Fuck. Dobře, máme ještě přespávačku. Nemáme hotové upgrade infantry kary. Tady bychom k tomu mohli někoho dokonce přiřadit, co? Ne, zrušíme to. Pokud to jde, to jde. Remaining time 2... Jakže dlouho? Má to trvat 3 hodiny. You're useless, Kami. No to je čas totiž spočítaný pouze jedině, když tam makají úplně všichni. Kdo idluje? Mindas a Zámecka, tak máte práci nově. Proč je nemůžu vybrat? Asi neumějí pracovat. No to jsou mi v zvyklosti. No v nabídce nejsou. A Rosomak je... Oh no! PVO útočí opět. Tak ale kurník to mi vysvětlit. Nic, já tam na chvilku dám... Opeckýho z družstva a Hudečka z družstva. Když si to družstvo pamatoval, tak já si je pak přiřadím sám. A hotovo. Jest? Jest. Tak. Já mi ho to teďka nechci dát, protože jsou strhaný. Ježíš hro. Respektive, fuck off. Tak, tak. Tak, tak. Čugalujem. Kurva, proč je to na 5 FPS, ta situační mapa? Kurva, 3 FPS, leave. Má to pár technických problémů. To autopauzování mě znervózňuje. Tak, jsme na místě.
No a dneska jsme právě překročili 11 hodinu, takže moje impressions z této tiskarské verze Last Train Home. Do žíly, sem do té žíly, to potřebuju, protože tohle to vypadá na další zlatý klenot českého game designu. I love it. Obtížnost značně vysoká, kombat neodpouštějící, dubbing skvostný, prostředí skvělý, námět skvělej. Mám z toho big epi. Mrkneme na store page, jak to tam vypadá dneska. Coming soon samozřejmě. Cena zatím odhalená není, ale já si takhle jenom joinknu na wishlist. Kdybyste si to chtěli otevřít na URL, tak vám to tady ještě joinknu. Už jsme ovládli tam na Sibirskou magistrálu. Tohle to už je návrat domů, takže momentální převrat v Moskvě proběhl a tak dále. Tak, to by bylo. Takže doufám, že tohle to dopadne nejlíp, jak bude moct. Hra bude mít pak eventuálně Steam achievementy, samo sebou. A... No doufám, že to bude dobrý. Optimalizace, to je jedna věc, kterou tahle hra teda nemá ošéfovanou, protože pak ta situační mapa oproti real-timeovému kombatu běží na opravdu žalostný FPSka. Jenom 123 let jsme na tu hru čekali. Měkký i, prosím, pěkně. Gramatik, macht frei. Ten autopaus se dá nastavit, takže já asi pravděpodobně tam mám něco seškrtnutýho navíc. V čem to je v obtížnosti? Jo, management autopauzy, kde to mám? Gathering POI finish, soldier arrive, to je v pořádku. Voják dezertoval, voják má morálku na nule. Voják umřel, to mám zapnutý, já se tam ještě dál. Vlak dorazil, ano. Voják umřel, voják je šípnutej. Jako... Maximálně, že někomu padla morálka na nula, ale to myslím, že ne, protože máme průměrnou, máme už nadprůměrnou morálku. Game over na nízkou morálku. Hohohoho, to mám zapnutý. Takže ve hře jsme strávili 3 dny a 611 kilometrů. Strávili. Jak můžete vidět, má to Iron Man saving, čili když dám save a quit do menu. Máte pouze jeden slot, čili hra vám neumožňuje žádný save scumming. Pouze smíte resetovat kapitolu. Jo, máte 3 save sloty. A nemilosrdně máte jenom tlačítko pokračovat. Well. Bacha na to. Že reálně bude hraný čas, mám zhruba polovičku toho, co demo teda nabízí. Čili vlastně dojet tu druhou kapitolu, co má demo. Nevím, kdy bude dostupný pro vás, myslím, že to ani revealnutý není. Ale mělo by být brzo, co asi můžu podle vývojářů říct. Brzo bude dostupný tohle demo pro vás, kde si můžete zahrát tyhle tu celou kapitolu a nějakých 6 vedlejšáků, co tam je dostupný. No a uvidíme. Dneska jsme měli bohatou populaci na streamu, přece jenom asi to bude největší stream Last Train Home, co se dneska odehrál. A já z toho mám velice pozitivní vibes. Bratr Mozin též happy, i když řekl bych, že máme víc ostatních zbraní než Mozinu, což je strašně funky. Máme tam ty Springfieldy, máme tam ty Mannlichery. A Šošaty 2. A pokračovat stream, no s dema samozřejmě ne, nicméně. Samotná release verze se nám přímo nabízí. Otázka je, co bude dřív, Manor Lords nebo Last Train Home? Challenge. Finální verze by samozřejmě měla být česky. Logicky, když už tam ten dubbing je. Je to takový zajímavý unoreverskár, že máme dubbing dříve, než samotnou lokalizaci textovou. Both is good. Yeah. Takže jo, humans. Jsem happy z toho počtu, který dneska dorazil. Následující stream další bude v pátek od 8 hodin, tak se na to přichystajte, ale ještě nemám vybráno, co to bude. A pak zase v neděli a pojede se dále. Čili, a bonusový stream bude v sobotu v 7 večer, ale ještě nevím kde, protože to bude speciální Battletech stream od Battletech zájemců. Battletech lidí, takže
Bylo to big fun, Last Train Home je awesome. Zatím uvidíme, doufám, že se to nesesype v plným releaseu v dalších kapitolách, což by bylo big sad. A uvidíme se v další produkce. Shalom.